Dobrý den, prosím o klid. Dobrý den, vážení přátelé, já bych vás tady rád přivítal na dnešním pátečnickém setkání. Tak a teď už bych tady rád přivítal našeho dnešního přednášejícího Tomáše Petrácka z Fyziologického ústavu Akademie věd, který nám dneska poví něco o organismech v kosmu, teorii panspermie a podobných tématech. Předávám slovo. Děkuji za uvedení. Všem přítomným přeji hezký páteční podvečer a rád bych tedy vám něco pověděl o problematice organismů v kosmu. Přednášku jsem pojal tak hodně ze široka, takže se tam vystřídá celá řada témat a pokud by vás něco z toho zaujalo, tak případně ještě potom můžeme v rámci diskuze. Proč nás vůbec zajímá otázka přežití organismů v kosmu? Samozřejmě tím prvním důvodem je kosmonautika, přežití tedy člověka ve vesmíru, ale o tom budeme mluvit spíš méně. A hlavní tedy těžiště této přednášky bude astrobiologické, protože pokud chceme hledat život ve vesmíru, tak nás zajímá, kde bychom ho mohli najít. Musíme brát zřetel i na planetární ochranu, kdy je důležité nezavlékat neúmyslně organismy z jedné planety na druhou. Je docela logické, že pokud třeba na Marsu nebo na nějaké vzdálenější planetě najdeme živé organismy, tak bychom byli docela neradi, kdyby se nekontrolovatelně uvolnili do pozemského prostředí, protože nelze zaručit, co by to udělalo. Opačně zase nechceme, aby sondy nosily na kosmická tělesa pozemské živé bytosti, protože v případě, že pátráme po životě, tak chceme mít jistotu, že opravdu případný život, který najdeme, je na té planetě místní a že si ho neneseme celou dobu sebou, protože pak by to vlastně postrádalo jakýkoliv smysl. A o planetární ochraně budu mluvit taky spíš jenom okrajově, ale závěr přednášky bude patřit v problematice panspermické teorie, tedy otázce, zda se organismy mohou šířit z jedné planety na druhou i přirozenou cestou. Když hovoříme o kosmickém prostředí, dneska se budu věnovat nikoli v prostředí jednotlivých planet, ale skutečně volnému kosmu a malým kosmickým tělesům, jaké podmínky jsou z hlediska biologického relevantní. Pro makroskopické organismy, jako je člověk, je to samozřejmě mikrogravitace, která má na lidský organismus celou řadu neúplně pozitivních dopadů, ale pro organismy obecně, včetně jednobuněčných, je zásadním problémem kosmické vákuum, které sebou nese nejenom nedostatek kyslíku, ale taky hrozbu vyschnutí, protože ve vákuu nemůže existovat voda v kapalném stavu. Dále teplotní extrémy. I na oběžné dráze naší planety můžeme třeba na Mezinárodní vesmírné stanici naměřit teploty od minusových až do plusových 120 stupňů. Jednoduše proto, že jednak je mimo atmosféru velmi intenzivní sluneční záření a jednak proto, že tím, že tam chybí vzduch, není tam žádné médium, které by ty teplotní extrémy vyrovnávalo. Ta osluněná strana se prostě zahřívá až na takhle vysoké teploty, zatímco ta odvrácená zase chladne. Ve vesmíru je daleko širší spektrum elektromagnetického záření, o kterém ještě budu mluvit, a také různé druhy částicové radiace, které označujeme jako kosmické paprsky, i když vlastně o žádné paprsky nejde. A co je důležité si uvědomit, že různé oblasti sluneční soustava, prostor za jejími hranicemi, okolí planet, se velmi výrazně co do podmínek odlišují. Takže nemůžeme, dejme tomu, experimenty, které se dělají na oběžné dráze Země, zobecnit i pro meziplanetární nebo mezihvězdní prostor a tak podobně. Jak je to tedy s tím zářením? První a pro nás asi povědomější složkou jsou paprsky elektromagnetické, tedy fotony stejného druhu jako světlo. Nicméně ve váku najdeme i mnohem energetičtější složky elektromagnetického spektra, než s jakými se na Zemi běžně setkáváme.
Tady vlastně na grafu, on tady není úplně nejpřehlednější, ale je tady vidět spektrum ultrafialového záření. S tím, že pozemská ozonová vrstva propouští v podstatě jenom tu složku UVA a o něco energetičtější UVB, které je, tady je vlastně vidět biologická efektivnost na povrchu Země. A všechno, co je všechno, co je energetičtější, tak atmosféra blokuje. Zatímco ve vesmíru vidíte tu červenou křivku, tam proniká i to UVC, které je mnohem nebezpečnější. A tyhle ty energetické složky ultrafialového záření jsou vůbec tím největším problémem pro jakýkoliv živý organismus, který je exponovaný volnému kosmickému prostoru. A na druhou stranu ultrafialové záření má z tohoto hlediska jednu výhodu, a to, že je velice snadné ho odstínit. Takže třeba přes povrch kosmické lodi nebo i přes nějakou velmi tenkou vrstvu horniny nebo jakéhokoliv materiálu v podstatě neproniká. Ještě energetičtějšími složkami jsou rentgenové a gamma paprsky, které jsou produkovány třeba slunečními erupcemi, vzdálenými kosmologickými ději, třeba výbuchy supernov nebo podobně. A taky vznikají jako sekundární, když nějaká velmi rychle letící nabitá částice se srazí s povrchem kosmické lodi nebo s nějakým jiným hmotným materiálem, dochází k uvolnění sekundárních fotonů, které právě spadají do této oblasti. Co se týče nabitých částic, je v okolí našeho Slunce v rámci heliosféry vůbec nejdůležitějším jejich zdrojem sluneční vítr. Je to proud rychle letících protonů, jader helia a elektronů, tedy vlastně velmi řídkého plazmatu, který neustále opouští sluneční povrch. Připodobňuje se k větru, protože prostě proudí okolo planet a směrem do mezihvězdného prostoru. A sestává se víceméně té stálé složky slunečního větru a náhlých porivů při slunečních erupcích a zejména při ejekcích koronální hmoty, kdy energie, rychlost nebo hustota slunečního větru mohou velice významně vzrůst. Dále je důležité si uvědomit, že tyto nabité částice se mohou velmi významně koncentrovat v magnetosférách planet, protože magnetické pole Země, vlastně ty jeho siločáry, nutí nabité částice kroužit podél siločár a pohybovat se ve spirále od severního polu k jižnímu a zpět. A ty částice tam zůstávají takto polapeny a vytváří radiační pásy, kde je hustota těch nabitých částic mnohem vyšší a tudíž je tam i mnohem nebezpečnější radiační prostředí. Tudíž i třeba z hlediska technologického je to problém, že to snižuje životnost satelitů. Není možné v těchto oblastech mít třeba obydlené kosmické stanice a tak podobně. Třeba ještě mnohem horší situace je v radiačních pásech Jupitera, které jsou mnohem intenzivnější a podobně. Mimo sluneční zdroje nabitých částic se označují jako galaktické kosmické záření a jedná se o velmi těžká, nebo jsou mezi nimi i velmi těžká jádra, třeba prostě jádro železa nebo nějakého jiného těžkého prvku, která se pohybují velmi vysokou rychlostí, srovnatelnou s rychlostí světla. A předpokládá se, není úplně jasné, odkud se berou, ale zřejmě jsou jejich zdrojem objekty jako výbuchy supernov, supermasivní těžké černé díry a další mimořádně energetické jevy. A tyto velmi prudce letící kosmické částice jsou neobyčejně ničivé, protože pronikají hmotou do poměrně značné hloubky a i pokud se srazí s nějakým atomovým jádrem a jsou zastaveny, uvolní spršku dalších částic, dalších nabitých částic, gamma fotonů a podobně, která se pak chová jako výstřel z brokovnice, takže ve výsledku může být pro biologický organismus ještě nebezpečnější než ta samotná částice. Intenzita tohoto typu radiace je nepřímo úměrná sluneční aktivitě.
Takže slunce generuje magnetosféru, kterou pronikají jenom ty vůbec nejenergetičtější částice zvenku, ty ostatní jsou jí odkloněny. A když je slunce málo aktivní a jeho magnetické pole je slabší, tak se do prostoru vnitřní sluneční soustavy dostává těchto částic zvnějšku mnohem víc, než když je slunce aktivnější a ten prostor si vyčistí. Takže je tam jakási nepřímá úměra mezi slunečním větrem a těmito galaktickými paprsky. Samozřejmě, pokud bychom se posunuli dál za hranice heliosféry někam do mezihvězdného prostoru, tak tam bude to galaktické záření naopak dominovat a sluneční vítr už tam neproniká, protože už jako jsme za hranicemi heliosféry jeho působnosti. Co taková kosmická radiace dělá se živými organismy? Obecně můžeme rozlišit přímé efekty, kdy to ionizující záření přímo poškozuje nějaké biologické molekuly, proteiny nebo DNA. V tom tkví třeba záludnost ultrafialového záření, protože to přímo štěpí molekuly DNA, takže to je pro biologické organismy velice nebezpečné. A dále tam máme nepřímé efekty, protože i když ta částice zrovna nezasáhne žádnou životně důležitou molekulu, tak může naštípat třeba molekuly vody, kterých je organismus obyčejně plný, a generovat volné radikály, které pak různě bloudí tou buňkou a chemicky napadají všechno možné a způsobí poměrně rozsáhlé sekundární poškození. V případě těch rychle letících těžkých jader, celá ta dráha jejich průletu je lemována fragmenty molekul, volnými radikály a podobně, takže způsobí jaký průstřel toho organismu a pokud zasáhnou třeba buněčné jádro nebo nějakou důležitou strukturu, tak vyvolají velmi těžké poškození. Ale zase tím, že tyhle částice jsou poměrně vzácné, tak je to zase jako při ostřelování. Jako ta konkrétní buňka má poměrně velkou šanci za nějaký rozumný časový interval, že prostě zasažena nebude. Pojďme se teď podívat na to, jaké experimenty se živými organismy dělaly. Zaměřím se hlavně na tu expozici skutečně nechráněných organismů nějakým relevantním kosmickým podmínkám. Vůbec první, kdy lidi začalo zajímat, co dělá s organismy kosmické prostředí, byly samozřejmě počátky kosmonautiky, kde ale nejprve se tedy jednalo o modely, prostě že se tam posílali psy, opice, potom lidi a bylo to zaměřené na savčí organismus chráněný nějakou kosmickou lodí. Později nicméně vědce napadlo, jestli nějaké jednodušší organismy nemohou odolávat i nechráněnému kosmickému prostředí. A pokud mě literatura neklame, pak první takové pokusy se dělaly v rámci projektu Gemini a od 60. let v podstatě se s tím nepřestalo, pokračuje se i dodnes poměrně hojně. Asi nejvýznamnějším počinem v tomto oboru bylo Long Duration Exposure Facility, tedy zařízení pro dlouhou expozici vesmírným podmínkám. Byl to, tady vidíte na obrázku vpravo dole, takový válec vynesený raketoplánem, který měl na povrchu nespočet různých vzorků, jak biologických, tak i třeba různých technologických zařízení, materiálu a podobně. Původně se plánovalo, že stráví v kosmu právě jeden rok. Nakonec tam strávil skoro 6 let, protože jako tam zakročila havárie Challengeru, která vlastně způsobila odstávku v provozu raketoplánu, takže nějakou dobu trvalo, než se zase našel raketoplán, který by mohl tenhle ten válec snést na Zemi. A kromě jiného tam byl i experiment Exostec, kde byly právě exponovány organismy chráněné takovou mřížkou, ale jinak byly vystaveny normálně vákuu a i té kosmické radiaci. Další docela zajímavá úspěšná série jsou experimenty BioPen, těch byla celá řada, jsou organizovány Evropskou kosmickou agenturou a využívají ruských satelitů Foton. Tady je vidět, že ten satelit nebo to návratové pouzdro má tvar koule a na jeho vnějším povrchu je kapsle, která se ve vesmíru takhle rozevře, exponuje vzorky uvnitř a po vyhrazené době pro ten experiment se zase zavře
A tím, že má vlastní tepelný štít a navíc je jakoby na zadní části toho satelitu, která je trošku chráněná, tak přežije návrat a je možné ji pak samostatně zpracovávat. Tak se pojďme podívat, jak si v těchto experimentech vedly jednotlivé skupiny organismů. Z bakterií je takovým evergreenem Bacillus subtilis, což je úplně běžná bakterie, která se normálně na Zemi vyskytuje. A její zajímavou vlastností je, že velice ochotně tvoří spory. Bakteriální spora je malé odolné stádium, které bakterie používá, aby přežila nějaké nepříznivé podmínky. Sucho, nedostatek živin nebo nějaké teplotní extrémy. A ta bakterie svojí DNA a nějaké další nejdůležitější molekuly nahloučí uvnitř a obklopí je několika vrstvami ochranných obalů, které je chrání před nepříznivými podmínkami. Na Long Duration Exposure Facility se ukázalo, že samotné vákuum moc s těm bakteriálním sporám nevadí. Ony jsou docela dobře připravené na vyschnutí a neobsahují žádné aktivní struktury, takže ve vákuu vyschnou a vlastně se s nimi nic neděje. Zejména pokud mají ještě okolo sebe nějaký další materiál, tak jako to přežití je skoro úplné, ono jako 100% je nedosažitelné. A i když tam takový materiál nemají, tak jich přežijí 2%, což je na bakteriální nebo na mikrobiologické poměry docela dost. Pokud ale do hry vstoupí UV záření, je ta situace podstatně horší. Takže v tom Long Duration Exposure Facility přežila 1/10 000 buněk. A v novějších experimentech, dokonce i po mnohem kratší době, po 2 týdnech, přežila 1 000 000. Ono je to dané do značné míry tím, že záleží, jak ten vzorek vypadá. Takže ty spory mohou použít takový ten trik, že prostě se kryjí za mrtvými kamarády, že když jsou umístěny v několika vrstvách, tak to ultrafialové záření zabije jenom tu první linii, zatímco ty spory, které jsou schované v dalších řadách, tak k těm už nepronikne nebo ne s takovou intenzitou a mají větší šanci přežít. Ale i v tom biopanu se ukázalo, že když se ty spory s něčím smíchají, v tomhle případě s horninovou drtí, tak se ta frakce přeživších výrazně zvyšuje, protože ta hornina zase funguje jako ochrana. Zajímavá je historie okolo bakterií na Měsíci. Apollo 12 mělo jako jeden z cílů přistát poblíž sondy Surveyor, která tam přistála o několik let dřív, a odebrat z ní některé součástky, aby se vidělo, jak technika na Měsíci stárne. A při rozborce kamery Surveyoru se v ochranných pouzdrech kabelů nalezly bakterie Streptococcus mitis, což je normální bakterie, kterou jako na sobě máme asi všichni, nebo velká část z nás. Dává se to často jako příklad toho, že bakterie velmi dlouhou dobu jsou schopny přežívat i ve velmi nehostinném kosmickém prostředí, jako je na Měsíci. Nicméně tahle historka není úplně 100% doložená, protože rozebírání kamery se nedělalo v mikrobiologické laboratoři a nebyly tam dodrženy 100% zásady sterility. Takže není dodneška 100% jasné, jestli ty bakterie opravdu přežily cestu a na Měsíc a několik let na měsíčním povrchu, nebo jestli jednoduše využili neopatrnosti techniků a dostali se tam až po návratu na Zemi. Celkově se to dá brát jako důkaz, že bakterie se dostanou všude, ale jestli to znamená, že přežijí i na Měsíci, to není tak úplně jasné. Navíc zrovna ty streptokokové nepatří mezi ty nejodolnější. Zajímavé experimenty se konaly s expozicí marsovskému prostředí, které jako se toho týká tak okrajově, protože povrch Marsu samozřejmě není volný kosmický prostor, ale v mnoha ohledech se tomu blíží. Chybí tam ozonová vrstva, takže skoro úplné spektrum elektromagnetického záření a skrz řídkou atmosféru tam pronikají docela dobře i některé ty energetičtější nabité částice. Takže jako Mars z tohle pohledu je blíž otevřenému kosmu než povrchu Země. A co se tam ukazuje? Třeba v italském experimentu se ukázalo, že vegetativní buňky, tedy aktivní rostoucí bakterie,
Na povrchu Marsu v podstatě nemají šanci přežít. Ultrafialové záření je usmrtí během několika minut. Tam vlastně věrně simulovali veškeré podmínky na Marsu. Ale pokud tam dáme spory, tak ty už byly schopny v nějakém nízkém procentu přežít po celou dobu toho experimentu, což bylo 28 hodin. A opět i tady se ukázalo, že když ty spory budou zaprášené, tak i tenká vrstva prachu výrazně zvyšuje jejich šanci na přežití. Takže pokud bychom zanesli na Mars organismy, pak pro ně bude klíčové, aby se dostali do nějakého podpovrchového prostředí, kde budou stíněny před UV zářením. Samotné třeba ty teploty, nízký tlak, pro ně nejsou až tak ničivé. Podobně další práce, kde se pracovalo pouze s marťanskou atmosférou a nízkou teplotou, bez přímého vlivu záření, zjistili, že některé druhy bakterií tam mohou dokonce i růst, což je v tak nízkém tlaku a za nízkých teplot fantastické. A ukazuje to, že třeba v nitru těch kosmických modulů nebo někde pod povrchem Marsu jsou pro organismy docela dobré podmínky. Asi nejodolnějšími organismy, které těmito testy prošly, byly lišejníky. V evropských experimentech na ruských satelitech se proletělo hned několik druhů lišejníků, které byly speciálně vybrány z antarktického prostředí kvůli toleranci nízkých teplot a z vysokohorského prostředí, kde ještě kromě teplot taky máme víc ultrafialového záření, když to vlastně v Antarktidě taky vzhledem k pravidelným ozonovým dírám. Byly tam 16 dnů, ono jako ty fotony většinou tam byly takovouhle dobu a byly plně exponovány kosmickému prostředí. A ukázalo se, že po návratu na Zemi a obnovení dodávky vody se ten lišejník zase hydratoval a během 24 hodin se vrátil ke své normální činnosti, tedy k fotosyntéze a choval se víceméně, jako by se nic nedělo. Došlo tam sice k nějakému dílčímu poškození, ale nic, co by ten lišejník nedokázal zvládnout. A příčinou je, že lišejník přece jenom je makroskopický organismus a na svém povrchu má kortex, tedy vrstvičku obsahující nejrůznější pigmenty, které se chovají jako UV filtr a navíc ještě jim jako mechanicky chrání ten lišejník před nějakými nepříznivými podmínkami. A to způsobilo, že na rozdíl třeba od těch izolovaných bakteriálních spor, ten lišejník neutrpěl v podstatě žádné poškození. Taky na Mars se lišejníky podívali, aspoň tedy v laboratorních experimentech, kde se marťanské podmínky napodobovaly. A v tomhle případě tedy bylo simulováno vše, včetně UV záření. A ukázalo se, že i po měsíci tam lišejníky a některé druhy řas byly schopny přežít a dokonce provádět fotosyntézu. Jako nejlépe se jim dařilo v různých chráněných mikroprostředích, třeba v trhlinách kamene nebo tak, kde jako nedostávají úplně plnou dávku UV záření. A to dokazuje, že i na současném povrchu Marsu je možné provádět fotosyntézu, že by tam mohly existovat nějaké aktivně rostoucí organismy. Pochopitelně je tam celá řada problémů, třeba různé toxické oxidující chemikálie a tak, které předpokládám, že v těchto experimentech nebyly zastoupeny. Nicméně taková ta představa, že povrch Marsu je v současné době zcela nehostinný pro život, není úplně pravdivá. Nyní nejoblíbenější zvíře každého správného astrobiologa, želvuška. Želvušky jsou velmi malí tvorové, ty největší dorůstají zhruba milimetru, většinou tedy jsou drobnohledné, že je vidíme jenom pod mikroskopem a vyskytují se v různých vlhkých prostředích. Jejich aktivní život probíhá ve vodě nebo aspoň v nějakých vrstvách vlhkosti. Najdeme je v mechu, v lišejnících, na kůře stromu a podobně. A pokud tam jako se popásají na nějakých mikroskopických řasách a jiných organismech, tak není důvod je podezřívat z nějaké mimořádnosti, ale oni jsou velice dobře adaptovány na okamžiky, kdy to jejich prostředí vyschne a najednou tam prostě žádná voda ani potrava není. A za těchto podmínek jsou schopny upadat do
stavu, který označujeme jako kryptobioza nebo anhydrobioza, laicky řečeno vyschnou, vytvoří takové soudečkovité stádium a v tomhle stavu, kdy u nich neprobíhají žádné detekovatelné životní děje, prostě se změní na netečný kus organické hmoty, jsou schopny čekat roky, desetiletí nebo v podstatě asi libovolnou dobu, než se jejich oblíbené životní podmínky vrátí. Zejména v neaktivním stavu jsou želvušky neskutečně odolné a jako jsou vážnými rivaly i těch nejodolnějších bakterií. Takže tolerují třeba teploty okolo bodu varu nebo naopak zmrznutí, což ale není až tak překvapivé, a neskutečně vysoké dávky radiace. Což platí ale i pro ty aktivní želvušky, že to není jako jenom tím vyschnutím a tím odolným stádiem, ale i že ta želvuška, když si tam jako leze, tak toleruje mnohonásobně nebo o mnoho řádů větší dávky než třeba obrat lovci. A taky jsou velice, velice odolné vůči změnám tlaku. Proto vědce logicky zajímalo, jak si želvušky povedou v kosmickém prostředí. V experimentu vtipně nazvaném TARDIS, neboli Tardigrades in Space, cestovali anhydrobiotické, tedy vyschlé želvušky a jejich vajíčka. Jednalo se tuším o čtyři druhy želvušek, ale samozřejmě těch experimentů se dělala celá řada, tohle je jenom jeden z mnoha. A byly tam skupiny exponované různým částem elektromagnetického spektra. Byly pod nějakými selektivními filtry. Ukázalo se, že želvušky bez jakýchkoliv problémů zvládají expozici váku. Pokud už se zapojí UVA a UVB záření, srovnatelné s nějakými hodně extrémními podmínkami na Zemi, třeba vysokohorskými, tak už tam během těch dvou týdnů máme poměrně nezanedbatelnou mortalitu, ale liší se to podle druhů. A pokud už tam pustíme i UVC a ještě energetičtější fotony, pak jsou na tom želvušky velice špatně. V tom experimentu ze 120 jich přežili 3 kusy a navíc ještě nebylo úplně jasné, jestli ta jejich životaschopnost je opravdu jako funkční, jestli by po tom probuzení byly třeba schopny se dál rozmnožovat. To bylo v tomhle docela pochybné, takže to bylo takové přežití s odřenýma ušima. A dost podobně jsou na tom i jejich vajíčka. Takže plnému ultrafialovému záření želvušky nejsou schopny vzdorovat, což bychom po nich asi chtěli moc, ale jinak jsou to organismy neskutečně odolné. V experimentech zaměřených na jiné aspekty kosmického prostředí, jako je mikrogravitace nebo účinek galaktických kosmických paprsků, si želvušky vedly taky dobře, i když asi třeba 16 dnů expozice v tomhle případě není moc dlouho a měly se proletět i meziplanetárně na palubě sondy Phobos Grunt, ale bohužel sonda schořela v atmosféře. Takže když si shrneme, co tedy vákuum s organismy dělá, aspoň tedy s těmi drobnohlednými. První věc, která se tam stane, je jednoznačně vyschnutí. Což znamená logicky zastavení metabolismu, protože ty molekuly tvořící buňku se nemají v čem pohybovat, ztratí své vodné prostředí. Dále se rozpadají buněčné membrány. Prostě ta buňka se zcvrkne, membrána není schopna udržet integritu a všechno, co ta živá buňka obsahuje, se vlastně zhlukne do takové změti. A v případě normální nepřizpůsobené buňky ty molekuly polymerizují, vytvářejí se tam nežádoucí chemické vazby a i když se tam pak vrátí voda, už není schopná obnovit funkčnost. Prostě nerozlepí se to od sebe a funkční stav se neobnoví. Navíc tam máme ionizující záření, které ty molekuly ještě pěkně naštípe a pochopitelně, když se tyhle ty dva jevy zkombinují, tak je to mnohem ničivější, takže vyschlé buňky obecně jsou k záření citlivější než živé. Což se ale netýká organismů, které jsou na vyschnutí adaptovány. Jaké druhy adaptací tam vidíme? Oni jako zase
jsou do značné míry univerzální, takže to, co pomáhá přežít vyschnutí, pomáhá přežít i ionizující záření. Což je třeba mimochodem důvod, proč na Zemi nacházíme bakterie velmi odolné třeba vůči radioaktivitě. Oni tuhle adaptaci získali jako sekundárně, protože se jim hodí být odolné vůči vyschnutí, takže zároveň se to promítá i do odolnosti proti radiaci. Takovým základním a dost univerzálním mechanismem je použití nějakých podpůrných molekul. Ať už proteinů nebo třeba cukrů, které stabilizují DNA nebo proteiny tím, že je obklopují a brání jejich fyzickému poškození. Dost často se tam objevují jednoduché cukry, jako je třeba trehalóza, které v podstatě se dá říct, že ta buňka sama sebe naloží do cukru, jako když zavařujeme. A ty molekuly toho cukru brání poškození těch ostatních molekul, protože de facto nahrazují vodu, jako v té roli toho obalu. Nemůžou jako uškodit ani antioxidanty, které vychytávají volné radikály, o kterých už jsme mluvili. Třeba u těch lišejníků i molekuly fungující jako UV filtr, blokující ultrafialové záření. U želvušek nebo u deinokoků, což jsou právě jedny z nejodolnějších bakterií vůči radiaci, se velice osvědčuje zálohování DNA, která je tam přítomná ve více kopiích, takže jednak, když některá utrpí fatální poškození, tak jsou k dispozici záložní. A jednak je možné, pokud třeba tam dojde k nějaké mutaci nebo jinému problému, tak je možné ty kopie mezi sebou porovnávat. Je to stejný princip jako u počítačových dat, prostě máme to k dispozici ve více kopiích a můžeme tedy jako říct, jak to vypadalo původně. A jak bakterie, tak želvušky disponují velmi sofistikovanými reparačními mechanismy, které právě když se podaří odhalit poškození, zejména DNA, tak umožní ho opravit. Právě třeba podle porovnání s těmi ostatními kopiemi. Tyhle mechanismy samozřejmě ve vákuu nefungují, když ten organismus je vyschlý a dormantní, ale jsou pak důležité po tom, co se probudí. Že může to poškození vlastně nějak napravit nebo tak. A v případě bakterií to tedy obnáší sporulaci, o které už jsme mluvili, což je vlastně vytvoření ochranného obalu a de facto zase vyschnutí a stabilizace té buňky. Jaké organismy vyšly z těch expozičních experimentů jako vítězové? Jednoznačně z bakterií to jsou sporulující druhy, což se týká třeba i plísňových konídí, které jsou de facto analogické nebo obsahují podobná přizpůsobení. Zatímco bakterie, které nejsou schopny vytvářet spory, z toho vycházejí překvapivě špatně. Třeba i deinokokové, známý Deinococcus radiodurans, což je taková ta bakterie, která roste v jaderných reaktorech a podobně, tak oni jsou velice odolní vůči radiaci, ale nepříliš dobře snášejí, když vyschnou, nemůžou uplatňovat ty aktivní obranné mechanismy a ta radiace na ně působí, aniž by se jí mohli bránit. Že třeba deinokokové v těch expozičních experimentech většinou pohoří a dopadnou velmi špatně, zatímco třeba ten obyčejný bacillus subtilis tím, že tvoří spory, je na tom lépe. Jednoznačnými vítězy jsou lišejníky, které se vlastně zcela rutině vrátí z kosmické expozice a obnoví své životní děje. Dobře si vedly synice zarostlé v krystalech sádrovce, zase protože prostě měli nějakou ochrannou vrstvu. A docela dobře jsou na tom želvušky a bakteriální spory, ale pouze pokud mají nějakou externí ochranu, která je brání před UV zářením. Volně v kosmu si moc dobře nevedou. Nejenom želvušky se podívaly do vesmíru, dokonce i želvy. Ty tedy nikdo nevystrkoval do vákua, naštěstí, ale jenom jako kuriozitu jsem našel, že na sovětských sondách Zond právě se proletěla docela pestrá směsice organismů okolo měsíce, což je jeden z mála případů, kdy jsou nějaká data o organismech mimo pozemskou oběžnou dráhu, protože tam jinak
jako v meziplanetárním prostoru se nic podobného moc neskoušelo. A třeba na zondu 5 želvy a nejrůznější další havěť úspěšně obletěla měsíc a vrátila se na Zemi. Několik dalších zondů také mělo želvy na palubě, ale ty většinou dopadly podstatně hůř, protože v nějakém aspektu mise, zejména při přistání, došlo k selhání a ty želvy to nepřežily. To je ale jenom taková historická kuriozita. Tady vidíte šťastné želvy zkoumané sovětskými akademiky. A další pokus o průzkum meziplanetárního prostoru z biologického hlediska měla být mise Phobos Grunt, která měla tedy odebírat vzorky z marsovského měsíce a nesla i experiment LIFE, což mělo být pouzdro obsahující mimo jiné právě ty želvušky, o kterých jsem mluvil, ale taky bakterie poskytnuté britskou meziplanetární společností. A cílem mělo být zjistit, jestli ty organismy by obstály v tom meziplanetárním prostředí. Jestli vystavení slunečnímu větru a dalším jevům, které na zemské oběžné dráze nemáme, by pro ně bylo nebo nebylo fatální během toho transferu mezi Marsem a Zemí. Takže to má přímou návaznost na panspermii, ale bohužel, jak jsem říkal, sonda neuspěla, takže tyhle výsledky nemáme. Jak by si ve váku vedly větší organismy? To je samozřejmě z astrobiologického hlediska trošku podružné, protože je tam nepředpokládáme, ale měly by zcela jiné problémy než bakterie. Pochopitelně potřebují kyslík a vadil by jim i ten mechanický aspekt, tedy ztráta vnějšího tlaku. Docela zajímavá práce se týkala hmyzu a různých dalších breberek, které japonský tým strkal do elektronového mikroskopu. Proč je to důležité? Protože aby elektronový mikroskop fungoval, musí být uvnitř vákuum. Takže by si člověk logicky myslel, že sledovat živý, neusmrcený organismus v elektronovém mikroskopu nejde. Oni jako víceméně náhodně zjistili, že když tam strčí larvu od stomilky, kterou vidíte tam nahoře, prostě toho malinkého červíčka, takže oni jim tam vydrží až hodinu. A zajímalo je, čím to je, a zjistili, že když ten mikroskop běží, tak jako tam přežijí a když je mikroskop vypnutý a je tam jenom to vákuum, takže tam velice rychle umřou. A oni odhalili, že jak ty muší larvy mají na povrchu jakou tu slizovitou vrstvičku, když na to působí ty rychle letící elektrony, ta vrstvička spolymerizuje a vytvoří něco jako mikroskopický skafandr, který tu larvu brání před působením vákua. Takže sice po nějaké dost dlouhé době se ta larva asi udusí pravděpodobně, ale docela dlouho tam vydrží. A fungovalo jim to i s celou řadou dalších organismů, i když některé tedy postrádali tu slizovitou vrstvu, takže museli trošku pomoct, že postříkali přípravkem Tween, který taky byl schopný polymerizovat. Ale jenom jako je to zajímavé v tom, že člověk by si myslel, že vákuum je pro organismy naprosto smrtící prostředí, ale zjevně není a i když tedy muší larvy určitě k tomu nemají žádné biologické adaptace, takže si tam vedou překvapivě dobře. Tady jenom ještě další organismy, které se podívaly do komory elektronového mikroskopu a přežily to. Teď se podívejme na lidi. Co by se stalo s člověkem, kdyby byl tedy exponován váku? Tady vidíte jako uměleckou představu z filmu Total Recall, jak si to představují američtí filmaři. A většinou, když jako se o tom někde mluví v populárním tisku a takhle, tak tam často zaznívají věci, jako že člověk by ve váku explodoval. Nebo že by se mu začala vařit krev. Po případě, že by okamžitě zmrznul, když jako v tom vesmíru je teda ta absolutní nula. Co z toho by odpovídalo pravdě a co ne? Protože zase že v tom Total Recallu tam opravdu to vypadalo, že se jim tam vaří krev a že tam prostě jim lezou oči z důlku a podobně. Zase třeba ve vesmírné Odyseji tam jeden z hrdinů proplouvá kosmickým prostorem bez skafandru a aspoň několik vteřin nebo desítek vteřin je vcelku v pohodě a nemá ani žádné dlouhodobé následky, takže science fiction se v tomhle rozchází. Se pojďme podívat, jako co na to kosmická medicína.
Na povrchu Země, tady, jak tady sedíme, máme nějakých 100 kilopaskalů vnějšího atmosférického tlaku, z čehož 21 kilopaskalů je parciální tlak kyslíku. Pokud začneme množství kyslíku snižovat, ať už protože ho odčerpáme ze vzduchu, nebo protože snížíme celkový tlak, začne se projevovat hypoxie. Většinou se to projevuje jako malátností, mentálním útlumem, postupně začne člověk modrat a nakonec upadne do bezvědomí. A pokud to probíhá pomalu, je to velmi zákeřné, protože si toho ten člověk vůbec nemusí všimnout. Třeba v případě pilotů nebo podobně, si v případě samozřejmě explozivní dekomprese si toho člověk většinou všimne, ale pokud se ten vzduch ztrácí pomalu, tak upadne do bezvědomí. A do nějaké míry, dokud je ještě ten vnější tlak vůbec odpovídá tomu parciálnímu tlaku kyslíku, můžeme si pomoct tím, že zvyšujeme procento kyslíku ve vdechovaném vzduchu. Pokud už ten vnější tlak klesne příliš, tak už nám to nepomůže. Tady je takový velice zajímavý diagram, kde napravo jsem dal nějaké příčetné jednotky, tedy kilopaskaly vnějšího tlaku. Na vodorovné ose je procento kyslíku. A vidíte, že ještě při nějakých 14 kilopaskalech by mohl být velmi dobře přizpůsobený aklimatizovaný člověk schopen se 100% kyslíkem z tlakové lahve možná přežít. Ale to už by bylo opravdu jako asi dost krátkodobá záležitost. A cokoliv nižšího už prostě bez skafandru nelze zvládnout. Při velmi nízkých tlacích je problémem nejenom nedostatek kyslíku, ale vůbec už i ta absence toho vnějšího mechanického tlaku. A dá se říct, že někde okolo 18 km, kde prostě je tlak okolo 8 kilopaskalů, je už z lidského biologického hlediska v podstatě vákuum. Začnou nám tam hrozit projevy ebulismu, o tom se ještě zmíníme, a je v podstatě nemožné tam udržet vědomí delší dobu než nějakých 10-15 vteřin. A navíc, pokud ještě ten člověk má vykonávat nějakou činnost nebo je třeba ve stresu, což většinou, když tak jako se člověk ocitne ve váku, bývá, tak se ta doba vědomí ještě výrazně snižuje. Celé pozitivní, že i velmi relativně dlouhá, třeba dvouminutová expozice nutně nebrání možnosti takového člověka resuscitovat. U zvířat jako se to dá i po dvou minutách v některých případech. Takže co by se stalo s člověkem ve váku? Pravděpodobně by se udržel zhruba 10 vteřin při vědomí, možná 15, kdyby měl štěstí, a poté by mu ochably svaly, mohlo by tam dojít ke křečím, ale nakonec by prostě ochabnul zhruba do půl minuty s tím, jak by ubývalo kyslíku. Během minuty by došlo k poklesu krevního tlaku a nakonec k zástavě krevního oběhu a pravděpodobně i k srdeční zástavě, možná ještě předtím k fibrilacím. A zkolabovaly by plíce, protože ty jsou zase závislé na tom, že zevnitř musí působit nějaký tlak vzduchu. A zhruba během 90 sekund, v extrémně šťastných případech i do dvou minut, by se dalo uvažovat o resuscitaci. Potom už ne, potom už z důvodu nedostatku kyslíku odumírá mozek. Je to mnohem rychlejší, než když se člověka rozhodneme udusit nebo utopit, a to proto, že ve váku ten vzduch z plic aktivně uniká a zastavuje se krevní oběh, takže přívod krve do mozku je uzavřen mnohem dříve. Potom jako postupně se tam dostavují i další poškození, kdy jak se z vlhkých povrchů odpařuje voda, dochází k ochlazování a může dojít k omrznutí třeba na sliznicích. A ve výsledku, když je ten organismus takhle exponovaný, tak se až zdvojnásobí objem těla. Protože pochopitelně expandují všechny plyny, které jsou v organismu obsaženy, ať už rozpuštěné v krvi, nebo třeba obsažené v trávicím traktu a tak, takže prostě ten člověk se tam nafoukne. Jak je to ale s tím varem krve?
krev se za normálních okolností a aspoň za trochu fyziologického stavu nemůže vařit. Že při tlaku diastolickém, který normálně máme v cévách, by byl možný var krve při teplotě 46 stupňů, což ale člověk rozhodně nemá, pokud jako nemá život ohrožující hypertermii. Takže ani takže jenom jakoby ten mechanický tlak našich tkání, cévní stěny a tak, dostačuje k tomu, aby se nám krev vařit nezačala. Nebo aspoň dokud prostě se udržuje normální krevní tlak po nějaké delší době, kdy se zastaví srdeční činnost, ochabnou cévy, mohla by být situace jiná, ale to už by tomu člověku mohlo být srdečně jedno, to už by byl mrtvý. Nicméně, k čemu dojít může, je určitá obdoba Kessonové nemoci, kdy rozpuštěné plyny z krve se uvolní do plynné fáze a vytvoří bubliny, ať už v cévách nebo v tkáni, tomu se říká ebulismus a způsobuje to ucpání cév, vznik podlitin, když prostě se vyleje krev a takhle, určitě to není nic hezkého ani příjemného. Částečně se tomu dá předcházet u astronautů tím, že procházejí denitrogenací, že dýchají nějakou dobu čistý kyslík ještě předtím, než jdou na kosmickou procházku, což jim umožňuje mít v tom skafandru snížený tlak, aniž by trpěli Kessonovou nemocí. A asi by to částečně i mohlo v případě dekomprese jim pomoct, ale zatím se to naštěstí jako neskoušelo, takže nevím, jestli by to nějak výrazně pomohlo. Pokud by dekomprese byla explozivní, pak je samozřejmě situace ještě dramatičtější, protože ta kosmická loď by v podstatě vybuchla, velmi rychle by unikal vzduch, kolem 200 metrů za sekundu se odhaduje, a ti astronauti by byli kromě všech těch nepříznivých efektů, o kterých jsem mluvil, vystaveni mechanickému poškození. Prudce unikající vzduch z plic by velmi pravděpodobně poškodil plicní sklípky, mohl by vniknout do cév, což zase by bylo velmi pravděpodobně fatální, vznikl pneumotorax. Rozhodně není dobré, pokud by vás někdo někdy vyhodil do váku a snažit se zadržovat dech. Ono to jednak nemá smysl, protože ten tlak toho vzduchu je mnohem silnější, než aby se tomu dalo čelit a jednak by to zvýšilo pravděpodobnost nějakého mechanického poškození. A co je v podstatě taky jako neovlivnitelné, že pokud jsou plyny v trávicím traktu, jakože tam většinou nějaké jsou, tak jejich expanze může utlačit dutinu hrudní a způsobit srdeční zástavu, zejména pokud k tomu dojde hodně rychle. Člověk za normálních okolností nemůže poklesem tlaku explodovat. Může se tak stát ovšem za nenormálních okolností, což se podařilo jaksi v dost tragické nehodě ukázat, kdy potápěči pracující na ropné plošině byli aklimatizovaní na tlak 8 atmosfér, pracovali prostě pod vodou a v nadvodní přetlakové komoře, aby mohli opakovaně sestupovat, aniž by museli po každé procházet dekompresí. A 6 lidí bylo tedy v tom přetlakovém prostoru, když tam jeden z techniků nedopatřením otevřel špatný ventil a způsobil velmi rychlou dekompresi. Ku podivu, jeden z těch lidí to přežil, což si pořád nedokážu představit jak, asi byl v některé části, kde ten pokles tlaku probíhal nejpomaleji, ale jedna osoba prokazatelně explodovala a kusy tkání létaly až 10 metrů do výšky, takže to muselo být skutečně jako hrozná věc. A ukazuje to, že jako exploze v důsledku náhlé změny tlaku je možná, ale tohle to byl pokles 8x větší, než jaký by byl při havárii skutečné kosmické lodi. Skutečně existují případy, kdy byl člověk exponován váku. Bylo jich několik, z jednoho mám dokonce i video, na které se můžeme po přednášce podívat, pokud bude zájem. A tím nejslavnějším exponovaným je Jim LeBlanc, což byl technik, který pracoval na zkoušení kosmických skafandrů ve vákuové komoře. A při jednom takovém experimentu omylem došlo k uvolnění hadice přívodu vzduchu, takže mu ze skafandru unikl vzduch.
ten průběh byl v podstatě učebnicový, nebyla to teda explozivní dekomprese, protože přece jenom ten otvor naštěstí nebyl zase tak velký, ale udržel se při vědomí asi 15 sekund. Sám popisuje, to pak možná uvidíte na videu, že poslední jeho vědomá vzpomínka byla, že se mu v ústech začaly vařit sliny. A naštěstí tedy ten dozorující personál byl dostatečně ducha přítomný, že do té komory okamžitě pustil vzduch. A takže byl ve váku asi jenom půl minuty. A potom se v podstatě bez následků vrátil k vědomí a může o tom vyprávět. Jiné podobné případy dopadly, řekněme, různě. Jsou případy, kdy to lidé přežili. V některých případech tam byly dlouhodobé následky, zejména poškození mozku a plic. A v případě, že došlo k resuscitaci až po 2-3 minutách, tak už k obnově nedošlo a pacient zemřel. Takže to zhruba odráží jako i ty výsledky experimentů ze zvířaty, že zhruba do 1-2 minut má ještě jakousi naději resuscitace, pak už ne. Dalším případem byla posádka Sojuzu 11, kde 3 kosmonauti byli vystaveni poklesu tlaku v kabině, když se nedopatřením otevřel ventil, který měl kabinu větrat po přistání, ale on se otevřel při přistávací manévru vysoko nad zemí. Petr by možná věděl, v jaké výšce, ale... No, prostě někde myslím, že snad ve 30 kilometrech, ale nepamatuju si přesné číslo. Každopádně všichni se udusili a... protože neměli na sobě skafandry. Oni by se ale hlavně udusili, i kdyby měli třeba jako ty výškový tlakový obleky, protože ono to bylo až moc vysoko. Mm. No, ale tenkrát se nepočítalo s tím, že by se to dehermetizovalo dřív. Se tam nevyšli, že, v tom skafandru. Přesně, takže jako v podstatě to byla jako spoléhání, že se ta loď nedehermetizuje a bohužel se to nepovedlo. Takže. Naštěstí teda příběh s dobrým koncem byl Joe Kittinger, který absolvoval první seskok s padákem ze stratosféry a on během toho výstupu ztratil tlak v jedné z rukavic a on tak jako byl smířený s tím, že o tu ruku přijde, ale přesto jako to nenahlásil a pokračoval v letu, protože zřejmě viděna, že bude teda na dlouhou dobu rekordmanem se skoku padákem, pro něj byla zásadnější než ruka. A pokračoval ve výstupu až do 30 kilometrů, přičemž ruka mu nabila na dvojnásobek normální velikosti, zmodrala, samozřejmě se tam zastavil krevní oběh, takže velmi těžký otok, prý velmi bolestivé. A ku podivu, po tom, co úspěšně seskočil s padákem a přistál, tak do několika hodin se mu zase oběh v ruce obnovil a o ruku nepřišel. A prý ani neměl trvalé následky. Dalším člověkem, který jako měl jistý druh expozice váku, byl Jay Abt, který se účastnil mise raketoplánu a při kosmické procházce se mu uvolnila jedna z vnitřních výstup skafandru a prorazila mu rukavici. A takže měl asi 3 mm dírku na dlani, kterou nicméně utěsnila krevní sraženina. A tudíž on se o tom vlastně ani nedozvěděl. Asi cítil bolest, ale nevěděl, že má protržený skafandr a zjistilo se to až po jeho návratu. Tady jenom snímky ze seskoku Joe Kittingera. A mimochodem to ukazuje. Pokud jste viděli 4. díl Vetřelce, tohle je teda z prvního, protože jsem nesehnal správný obrázek, ale ve 4. dílu Vetřelce tam jako dírkou v okně to nacucne toho Vetřelce a vycucne ho to ven asi centimetrovou dírkou. Takže jak ukazuje zkušenost s tou proraženou rukavicí, tak takhle by to opravdu nefungovalo. Jako ten tlakový rozdíl je docela velký, ale ne dost velký na to, aby porušil lidskou tkáň. Je těžko říct, jak je to s tím Vetřelcem. Třeba jako
ale neřekl bych, že bude nějak mechanicky méně odolný, ale, takže nevěřte tomu, když někdo prostřelí okno, nevycucne vás to milimetrovou dírkou do vesmíru. Bezpečně ucpat prstem. Co se dá dělat, když budete mít pacienta, který skončil ve váku? Samozřejmě okamžitě ho dostat někam, kde je atmosféra. Podat mu umělé dýchání nebo kyslík a čekat, jestli se probudí nebo jestli se neprobudí. Když se probudí, většinou se probudí poměrně rychle a může mít tedy nějaké buď dočasné nebo trvalé následky, může si odnést poškozený mozek, může si odnést poruchu zraku, může mít poškození plic, což asi v kosmickém prostoru by bylo docela fatální, tam asi jakoby nebyla žádná nemocniční pomoc. Ale dá se říct, i když ten exponovaný asi by vypadal dost hrozně, jakože by měl podlitiny, možná i spálediny, pokud by byl vystaven slunci, tak v případě, že se probere k vědomí, tak jako prognóza je docela dobrá. Tak teď se pojďme vrátit k těm menším organismům a exotičtějším organismům. Pojďme si tedy položit otázku, jestli v kosmickém prostoru může být nějaký druh života. Celkově pro život pozemského typu je kosmický prostor nehostinný hlavně z toho důvodu, že vakuum nedovoluje existenci kapalné vody. Při absenci vnějšího tlaku může být voda buďto zmrzlá nebo ve formě páry, ale nezaujímá kapalné skupenství. Když ohříváme led, bude nám přímo sublimovat. Proto by organismus buďto se musel být schopen obejít bez kapalné vody, což by znamenalo nějakou velmi exotickou formu života, řekněme, která by byla na úplně jiném chemicko-fyzikálním principu než my. Příkladem z, řekněme, science fiction, i když autorem je tedy astronom, je černý mrak Freda Hoyla, což měl být obrovský organismus tvořený mezihvězdným prachem, plynem a plazmatem, což není zase jako úplná fantazie, ono jako je možné, aby systém plazmatu a prachu vytvářel nějaké organizované struktury. Ale by se o tom dalo mluvit jako o životě, je docela diskutabilní. Navíc to mezihvězdné prostředí je velmi málo energetické a velmi řídké, takže jakýkoliv děj tam probíhá velice pomalu, takže pro vývoj a fungování nějakého života to není úplně optimální prostředí. Eventuálně by ve vesmíru docela představitelně mohl fungovat nějaký organismus na relativně nám známé bázi, tedy na bázi kapalné vody, pokud by měl nějakou odolnou vnější vrstvu, nějaký krunýř, kutikulu nebo prostě cokoliv, co by mu suplovalo skafandr, jak jsme viděli, tak spolymerizovaná slizová vrstvička na povrchu červa úplně v pohodě stačí, jako nemuselo by to být nic jako masivního. Ale jako třeba nahoře taková ta zelená koule, to je představa Dysonova stromu, což je jako gigantický organismus, který vymyslel Freeman Dyson, jako že by teda měl, že by to byl rostlina s tou kutikulou, která by rostla volně ve vesmíru a tak. Ale s těmihle organismy je jeden obrovský problém. Tam dole je jako můj skromný pokus o vakuový organismus, který by tedy byl zahrabaný pod povrchem nějaké komety, takže by mohl čerpat sluneční záření a led ze zdola, což je vlastně dost podobné tomu Dysonovu stromu, akorát já jsem ho radši nechal zahrabaný pod tím povrchem kvůli tomu kosmickému záření pro všechny případy. Ale tyhle organismy mají jeden obrovský a ošklivý problém. My nevíme o žádné logické cestě, jakou by se mohly vyvinout. Život na povrchu nebo pod povrchem jakékoliv planety prostě není vystaven přímo tomu kosmickému záření a nemůže se do vesmíru rozšířit. A zase v tom vesmíru prostě ta kapalná voda není, takže by tam chyběly ty mezikroky, kterými by se dalo dospět až k nějakým těm Dysonovým stromům. Proto si myslím, že v kosmickém prostoru život tohoto typu nejspíš není, pokud nebyl nějakým způsobem uměle vytvořen. A to zatím neumíme, takže domnívám se, že asi ne, ale v principu jako fyzikálně a biologicky si myslím, že tam není
žádný radikální důvod, proč by to nemělo být možné, ale zatím si myslím, že nic takového neexistuje. Jiná otázka je, jestli by život mohl být v relativně chráněném prostředí uvnitř třeba meteoritu. Tahle otázka byla nadnesena docela překvapivě už v 19. století, kdy na území Francie dopadly těsně za sebou dva uhlíkaté chondrity. U nich bylo zjištěno, že obsahují organické látky. V té době nebylo známo, že by organické látky mohly vznikat abioticky, takže to bylo velice zajímavé a vzbudilo to docela ohlas. A tyto meteority zkoumali Berzelius a Pasteur, tedy dva přední vědci té doby, a dospěli k závěru, ačkoliv v té době se to muselo zdát revoluční, že uhlíkaté chondrity jsou sterilní, neobsahují žádné stopy života. A tedy skutečně, že tam ty organické látky vznikly abioticky. Navzdory tomu se i v dnešní době k uhlíkatým chondritům řada autorů vrací a snaží se prokázat, že tam ten život skutečně je nebo byl, že Pasteur se mýlil. Jedním z novějších případů je jistý pan Hoover, který opakovaně se snaží jako tvrdit, že tam jsou mikrofosílie, tedy skamenělé bakterie. Problém s takovými tvrzeními je v tom, že pokud vycházejí z morfologických pozorování, tak je v podstatě nemožné odlišit bakterii od nějakého abiotického útvaru. Takže třeba když vidíme takovéhle vlákno, tak samozřejmě to může být třeba skamenělá synice, jak právě tvrdí Hoover, ale taky to může být nějaká minerální nebo jiná struktura. To samé se týká různých mikrofosílí, třeba v marťanských meteoritech, kterým se ještě vrátíme. Takže morfologické důkazy v tomhle tom směru jsou velice slabé. Teď, proč by v meteoritech tohoto typu život být mohl a proč by tam být neměl? Mohl by tam být proto, že meteority jsou, tedy ty uhlíkaté chondrity, jsou pozůstatky těles, ve kterých byla přítomna kapalná voda a ve kterých jsou velice hojné organické látky. Takže prostředí pro vznik života v nějaké formě tam být mohlo. To se týká tedy těch uhlíkatých asteroidů a do nějaké míry i komet, které tedy nejsou přímo zdrojem uhlíkatých chondritů, ale složením se jim do nějaké míry podobají. Potom, co vznikla sluneční soustava a právě tenhle ten chondritický materiál zahrnoval první tělesa, která tady vznikla, byla nitra i třeba 10-20 kilometrových asteroidů natolik teplá, že tam mohlo dojít k vývinu kapalné vody. V důsledku toho, že ten materiál byl silně radioaktivní, protože tehdy ještě tady byly i krátce žijící radioizotopy, které ten materiál velmi rychle ohřívaly. A navíc tam docházelo k chemickým reakcím mezi vodou a horninami, které byly zdrojem tepla, i když zase mohly odčerpávat tu vodu do nějaké míry. Takže prostředí, teplo, voda, organické látky, to všechno tam bylo. Problémem je, že tohleto prostředí bylo relativně krátkodobé. Tady je simulace, jak se mohl vyvíjet nějaký 80-kilometrový asteroid, s tím, že během prvních milionů let po tom, co se poslepoval dohromady, se uvnitř ohřál. Modře je tam vyznačena oblast s teplotami mezi 0 a 100 stupni, kde tedy mohla existovat voda. Ale je vidět, že během nějakých 10 milionů let se tahle ta oblast napřed posunovala ven, jak se asteroid ohříval, a pak se zase smrskla do jádra, jak zase velice rychle chladnul. Že v každém místě byly ty vhodné teploty jenom velmi krátkou dobu a je velmi sporné, jestli taková doba byla dostatečná pro rozvoj života. Je taky otázka, jestli tou horninou by ten život mohl vůbec tu kapalnou vodu sledovat, jestli prostě by nezůstal uvězněn v nějakých těch pórech. Jiná situace mohla být na větších asteroidech, protože i řada těch meteoritů, které máme, jsou pozůstatky těles, které už bychom dneska řadili spíš mezi trpasličí planety. Máme tady samozřejmě Ceres, což už je pořádně velké těleso.
A na takovýchto objektech by se mohla kapalná voda udržet velice dlouho. V případě CRS možná až dodnes, což snad nám prozradí sonda Dawn, která se pohybuje teďka na její orbitě. Ale to už zase, přiznejme si to otevřeně, to už není život v kosmickém prostoru. Tohle už je planetární prostředí, které je velice dobře chráněné nějakou tou povrchovou kůrou, takže to už nám jako moc neřekne a navíc to asi ani neodráží podmínky třeba v těch tělesech, které byly zdroji uhlíkatých chondritů. Ano, nikoli steroidy, ale asteroidy. Kontrola pravopisu zaúřadovala. Takže s asteroidy je tedy problém s tím, že tam kapalná voda byla velmi krátce. V případě komet by se dalo uvažovat o tom, že by tam se mohla kapalná voda vyvíjet v důsledku přiblížení ke Slunci. Ale tam je zase problém, že ten kometární materiál, alespoň pokud máme zkušenost z kosmických sond, je poměrně nepevný. Že je to nějaká porovitá drť hornin a ledu a takhle. Takže tam nevznikají nějaké izolované kapsy, kde by se mohl vyvinout dostatečný tlak, aby se tam udržela kapalná voda. Pokud by tam takové kapsy byly, mohlo by tam být docela zajímavé prostředí, ale asi jenom krátkodobé. Takže zase není to úplně ideální místo. Ale na těchto drobných tělesech rozhodně probíhala prebiotická syntéza organických látek. Je tam spousta třeba aminokyselin, polycyklických aromatických uhlovodíků, prekurzorů dusíkatých bází, tedy základů DNA a tak podobně. A mohla tato malá tělesa sehrát velice důležitou roli v tom, že na vznikající zemi tyhle látky dopravovala. Je tedy možné, že část nebo možná všechen organický materiál, ze kterého pak vznikaly živé buňky, byl vlastně mimozemského původu. Teď se pojďme podívat na úplně jinou sortu meteoritů. To jsou meteority, které pocházejí z planety Mars. Tady vidíte hezky vyrovnané v muzeu ve Vídni, kde mají krásnou expozici. A to jsou úlomky tedy naší sousední planety. A v současné době taky jediné vzorky z Marsu, které máme. Je sice velmi pravděpodobné, že se Evropská a americká kosmická agentura pokusí vzorky z Marsu v dohledné době získat, nicméně zatím se o to nikdo nepokusil, takže máme jenom ty meteority. Označujeme je jako SNC, což je zkratka ze tří hlavních jejich skupin, šargotity, nachlity a časinity. A potom máme ještě několik takových samorostů, které nikam nezapadají. Mezi nimi nejznámější ALH84001. Celkově těch meteoritů známo asi 70, což je velice mnoho, když si představíme, jakou cestou museli projít. K tomu se ještě vrátíme. A co je zajímavé vzhledem i k současnému bádání na Marsu, že v těchto meteoritech jsou stopy vody nebo její činnosti, takže dokazují, že Mars určitě nebyl vždycky zcela suchou planetou. I když kolik té vody tam bylo, to je samozřejmě diskutabilní. Vůbec nejznámější martianský meteorit je ALH84001, který je vzorkem velmi starých hornin. Zřejmě se sformoval hned, jak na Marsu vznikly nějaké pevné horniny, je mnohem starší než jakákoliv skála, kterou bychom mohli najít na Zemi. Skoro o miliardu let. A před 3,6 miliardy let, to znamená v době, kdy už na Zemi téměř jistě existoval život, byl tento meteorit vystaven kapalné vodě, která v něm vytvořila uhličitanové usazeniny. Potom tam na Marsu někde seděl jako součást skály, až byl před 16 miliardami let vyhozen dopadem nějakého většího asteroidu a před 13 tisíci lety se srazil s naší planetou, kde přistál v Antarktidě a po nějaké době ho tam našli vědci. V tomhle meteoritu se našla celá řada zajímavých útvarů. Jako nejsugestivnější a nejčastěji zmiňované jsou možné mikrofosílie, které vypadají jako uhynulé a mineralizované bakterie. Nicméně už jsem říkal, že tohle musíme brát s velkou rezervou. Protože stejné tvary můžou mít i nějaké minerální agregáty nebo i
třeba artefakty, které vznikají při přípravě vzorku pro elektronovou mikroskopii, takže samo o sobě nám to mnoho neříká. Nemluvě o tom, že pořád musíme počítat i z možností, že se tam nějaké organismy dostaly až při pobytu v Antarktidě, takže je třeba velká opatrnost. Další věc v těch uhličitanových globulích, tedy v tom, jako co se usadilo fakt jako už na tom Marsu a kam asi by nic zvnějšku proniknout moc nemohlo, se nacházejí organické látky, hlavně aromatické uhlovodíky, které jako jsou prokazatelně marťanského původu podle izotopového složení a mohou být právě taky stopami po činnosti organismu. Co je vůbec asi nejzajímavější a nedá se říct přijímaný, ale minimálně velmi závažný důkaz, je existence drobných zrnek magnetitu, která se podobají tomu, co si syntetizují některé bakterie, mají takhle řetízek magnetitových zrníček přesně definovaného tvaru a velikosti, které jim slouží jako navigační pomůcka. V podstatě je to kompas, který ta bakterie používá nikoliv k tomu, aby se dostala na severní pol, ale k tomu, aby udržela přímý směr. Když potřebuje někam plavat, tak bakterie nemá oči, nemá žádný jiný způsob, jak se orientovat, takže se orientuje podle magnetického pole. S tím magnetitem je trošku problém, že tam jsou i magnetitová zrnka, která ty bakteriální vůbec nepřipomínají. Ale zdá se, že je tam nenáhodný počet těch, které vypadají, jako by mohly být biologického původu. Vědci se stále hádají, jestli jako je to statisticky významné nebo ne, ale vypadá to docela sugestivně. Také meteority ze skupiny naklitů nesou stopy po působení vody. Tentokrát ještě později, zdá se, že byly vystaveny vodě někdy před 600 miliony lety, to už je doba, kdy na Zemi existoval mnohobuněčný život. A také v nich najdeme možné stopy života. Podél trhlin jsou povrchy minerálů narušeny takovými mikroskopickými tunely, které v pozemských horninách jsou způsobovány bakteriemi, které vrtají do skály a hledají tam buď živiny nebo úkryt. V tomhle případě, protože meteorit z Nakhly byl sebrán krátce po dopadu a navíc dopadl v Egyptě, kde je poměrně sucho, se nedá předpokládat, že by to tam vyvrtali bakterie na Zemi. A neví se, jak by to mohlo vzniknout bez přispění života. Že opět je to docela silný biomarker, i když nikoliv přímý důkaz. Meteority ze skupiny šargotitů jsou vulkanického původu a zdá se, že jsou velice mladé. Datují se řádově ve stovkách milionů let, což i u pozemských vyvřelých hornin není žádné extrémní stáří. A dá se předpokládat, že pocházejí z některé z velkých vulkanických oblastí na Marsu, jako je třeba Tarsis nebo Elysium, kde najdeme vůbec ty největší sopky ve sluneční soustavě. I když někteří skeptici podotýkají, že je možné, že vlastně to datování je chybné. Protože ono nám to udává, kdy ty meteority byly naposledy, nebo ta hornina, kdy byla naposledy roztavena. A je možné, že vlastně je to starší hornina, která byla roztavena třeba nějakým impactem ještě předtím, než byla vyvržena. Takže by to pak se jevilo jako falešná stopa mladého vulkanismu. Ale to nás nemusí úplně zajímat. A v jednom z meteoritů, který je také příbuzný šargotitům, je to meteorit Tisint, který dopadl poměrně nedávno. Tak v něm nacházíme impakty modifikovaný bazalt, takže zase vyvřelou horninu. A právě v těch místech, kde ten bazalt byl natavený nějakým impaktem, se do té roztavené skály dostaly maličké kousíčky původního materiálu, takzvané inkluze, které obsahují organický materiál. Prostě malinké stopy nějakých polycyklických uhlovodíků, prostě kerogen v podstatě, takový organický detrit. Co je na tom ale zajímavého? Oni tam jako nepřežili žádné organické látky, protože to prošlo přetavením, ale zachoval se tam původní marťanský uhlík. A on je obohacený lehčím izotopem uhlíku, C612, možná znáte, a právě obohacení lehkým izotopem je často svědectvím o biologickém původu takového uhlíku. Kdybychom to našli na Zemi, řekneme ano, to je prostě uhlík, který
je původu z nějakých fosilních paliv nebo z něčeho takového. Otázka je, co to znamená na Marsu. Možná to mohl být nějaký uhlík, který přišel z místa mimo Mars, že jako to byl jiný materiál, ale každopádně, kdybychom tohle našli na Zemi, řekneme biologický uhlík. Takže opět velmi silný biomarker. Pokud máme na Zemi 70 meteoritů z Marsu, které možná nesou stopy po marsovském životě, je zcela na místě otázka, jestli se mohlo s takovými meteority v minulosti nebo i v relativně nedávné minulosti mezi planetami šířit i život jako takový. My se dostáváme do hájenství hypotézy panspermie. Co to znamená panspermie? V tom extrémnějším pohledu je to tvrzení, že život na Zemi přišel z vesmíru. V tom, řekněme, méně radikálním, ale zase obecnějším pohledu je to představa, že život se může přirozenou cestou, nebo vlastně umělou cestou, šířit mezi jednotlivými kosmickými tělesy, aniž bychom tam předpokládali nějaký konkrétní směr. Hypotéza panspermie má úctyhodné historické kořeny. Nějaké úvahy v podobném směru měli už starořečtí filozofové, kteří ale neměli dost přesnou představu o vesmíru, abychom to mohli považovat za relevantní. Ale dá se říct, že panspermii pro dnešní vědu objevili dva pánové. Jednak Lord Kelvin, který předpokládal právě přenos organismů z meteority. A jednak Svante Arrhenius, který předpokládal takzvanou nechráněnou panspermii, kde by se do vesmíru dostávaly jednotlivé izolované buňky z planetární atmosféry a pak by putovaly mezi planetárním prostorem. Co se týče fyzikální proveditelnosti, ta nechráněná panspermie velmi pravděpodobně by mohla fungovat. V tom smyslu, že třeba nějaké organismy, které by se dostaly někam na hranici troposféry, by mohly být třeba elektrickými poli při bouřkách, pokud by byly elektricky nabité, vymrštěny až na hranici vesmíru, kde by se mohly pohybovat třeba tlakem slunečního záření nebo nějakými jinými ději. A zase, kdyby taková izolovaná buňka se dostala do atmosféry jiné planety, tak by se velice snadno mohla nepoškozená dostat až na povrch, protože je to tělísko tak malé, s tak malou setrvačností, že se při průletu atmosférou nějak významně nezahřeje. Problém s nechráněnou panspermií jsme si ukázali při těch expozičních experimentech. Když máme nechráněnou buňku ve vesmíru, jaký velice rychle už v průběhu desítek dnů zabije ultrafialové záření. Proto se musíme zaměřit spíš na tu hypotézu Lorda Kelvina, že organismy cestují chráněny v meteoritech nebo vůbec s nějakou ochrannou vrstvou. Přesto panspermie není takový ten vědecký mainstream. Proč? Je to kvůli dvěma pánům vyzbrojeným břitvami. Jedním z nich je Ockham, který nám praví, že vědecké hypotézy, když parafrázuji velice volně, by neměly být bezdůvodně komplikovány. A řada vědců vám namítne, že dobře, předpokládat, že na Zemi vzniknul život, je už samo o sobě pro mnoho lidí obtížně stravitelné a teď vy ještě budete předpokládat, že on vzniknul na Marsu nebo na nějaké jiné planetě, sem se dopravil, uchytil se tady a pak jako se rozšířil, tak vlastně ten krok toho přenosu mezi planetami to jenom zbytečně komplikuje, aniž by cokoliv vysvětloval, protože stejně musíte vysvětlit, jak vznikl na tom Marsu nebo kdekoliv jinde. Navíc tady máme Popperovu břitvu, která nám říká, že aby nějaká hypotéza vůbec měla být a mohla být brána vědou v úvahu, musí být falzifikovatelná, musí jít otestovat. A tady se říká prostě, no dobře, no tak život vznikl na nějaké planetě neznámé, nikdo u toho nebyl, nikdo to neviděl, nemáme žádné důkazy, tak to je prostě pavědecká teorie. To můžeme říct, že život sem přinesl Ashtar Sheran a jsme na tom úplně stejně. Myslím si, že tyhle námitky, ne že by byly úplně nesmyslné, ale dá se jim do značné míry čelit, protože Ockham v původní verzi praví, že entity se nemají zmnožovat bez důvodu, přeloženo do dnešního jazyka.
Do hypotéz bychom neměli zavádět zbytečné kroky, pokud proto není nějaké jasné ospravedlnění. Pokud bychom třeba zjistili, že na jiných kosmických tělesech byly odlišné podmínky a třeba by vyplynulo, že ty podmínky byly pro vznik života lepší, že tam třeba bylo víc organických látek nebo že tam bylo víc času k těm nezbytným krokům, pak už bychom museli začít brát jiná tělesa do úvahy. A co se týče testovatelnosti, domnívám se, že pokud budeme uvažovat s budoucím rozvojem kosmonautiky a s tím, že se začne pátrat po životě na jiných planetách, myslím si, že panspermie by se tím měla dostat do kategorie hypotéz velice dobře testovatelných. Že pokud najdeme třeba na Marsu nějaký organismus a dokážeme osekvenovat jeho DNA, potom můžeme, nebo za předpokladu, že tedy DNA vůbec bude mít, potom můžeme rozhodnout, jestli ten organismus má společného předka s organismy na Zemi nebo ne. Pokud by ho měl, pak je jasné, že muselo dojít k panspermické události a standardními metodami molekulární biologie bychom mohli sestavit vývojový strom organismů a podívat se, jestli pozemské organismy jsou jakoby podskupinou organismů z Marsu, což by nasvědčovalo tomu, že nějaký prapředek pozemských organismů byl kdysi dávno z Marsu odtransportován sem, nebo jestli je tomu opačně. Čímž bychom měli velice dobře zdokumentováno, jak vlastně k té události došlo. To je samozřejmě v současnosti sci-fi, ale znamená to, že ta hypotéza se aspoň v principu testovat dá. Navíc ji můžeme testovat i jinak, experimentálně. Sice tím neotestujeme, jestli k tomu opravdu došlo, ale otestujeme, jestli ty kroky, o kterých tady mluvíme, byly fyzikálně proveditelné, jestli se to mohlo stát a jestli to mohl život přežít. Jak si vědci představují start takové panspermie? Aspoň pokud jde o tu litopanspermii, která se pohybuje s meteoritem. Představme si dopad nějakého velkého asteroidu. A tam při tom dopadu ten projektil se zaboří do povrchu Země, kde vyvolá explozi prudkým uvolněním energie a rázová vlna z té exploze se šíří do všech stran tou horninou, stlačuje ji a většinou i roztaví, protože při tom stlačování dochází k prudkému ohřevu, s jedinou výjimkou. A to jsou povrchové vrstvy v okolí místa dopadu, že tam, když dorazí ta rázová vlna, tak už tu horninu nemůže stlačit, protože tam chybí protitlak. Místo toho, aby stlačila a roztavila, tak ty úlomky vymrští směrem nahoru velice rychle. A samozřejmě tam panuje velice intenzivní přetížení, velmi často i extrémní teploty a tak. Rozhodně to jako není nic, co bych doporučoval komukoliv zkoušet. Ale ta hornina to přežije, aniž by se přetavila. A třeba asteroid, který vyhubil dinosaury, mohl tímhletím způsobem vymrštit do kosmu až miliony úlomků skály o rozměrech až třeba řádově metrů. Což na poměry třeba, které panovaly v rané sluneční soustavě, to není nějak velký impact. To prostě je malé kosmické těleso. Takže určitě dopady asteroidů mohou takto materiál vymršťovat. Může to organismus přežít? Velmi zajímavý vědecký experiment zahrnoval organismy uzavřené mezi dvěma vrstvami horniny a nálože silné trhaviny. Musí být radost takové experimenty dělat. A každopádně tímhle způsobem byla napodobena právě ta rázová vlna, která prudce stlačí horninu. Byly tam použity zase typické extremofilní organismy, se kterými už jsme se obeznámili, lišejníky, bakterie a synice. A ukázalo se, že organismy skutečně rázovou vlnu o nějaké relevantní síle srovnatelnou s tou ejekční událostí snášejí. Nejhůř to snášely lišejníky a synice, fotosyntetické organismy, z čehož autoři odvozují, že asi se tou panspermickou cestou mohly šířit jenom ty skutečně nejprimitivnější, nejodolnější bakterie a už ty vyšší organismy asi poněkud hůř. Co se týče přetížení, které by tam dosahovalo stovek tisíc G, se povedlo ho napodobit jednak na centrifugách a jednak
v situaci, kdy bakterie byly umístěny do projektilu, který byl plynovým dělem urychlen na vysokou rychlost a prostě narazil do zdi. A ačkoliv tady badatelé vystavili bakterie ještě větším přetížením než při skutečném dopadu asteroidu a vymrštění úlomku horniny, tak frakce přeživších se pohybovala v desítkách procent, což je na bakterie hodně. Když uvážíme, že v jediném krychlovém centimetru půdy jsou jich miliardy nebo miliony, tak prostě desítky procent přeživších je spousta. O expozičních experimentech, kde byly bakterie vystaveny kosmickému prostředí, jsme si už říkali. A bylo z nich vidno, že pokud bakterie ochráníme před ultrafialovým zářením, což by vnitru meteoritu samozřejmě bylo, takže nám v pohodě přežijí několik let v kosmickém prostoru. Problém je, že zase z těch marťanských meteoritů víme, že doba, za kterou nějaký náhodně vyvržený kus kamene z některé planety může doufat, že dopadne na planetu jinou, se pohybuje spíš v 10 000 až milionech let. Což my prostě s našimi satelity nenapodobíme. Ale dá se modelovat třeba vystavení radiaci prostřednictvím urychlovačů částic, kde můžeme modelovat i nabité částice a ten proces jakoby urychlit, není to teda úplně stoprocentní. A z toho lze získat jakousi hrubou představu o tom, čemu by bakterie uvnitř meteoritů čelily. Ultrafialové záření si můžeme škrtnout. To prostě sterilizuje ten povrch, ale jinak není relevantní. Sluneční vítr už proniká do hloubek desítek centimetrů, takže tam už bychom potřebovali trošku větší meteorit. A s kosmickými paprsky. Tam během těch kratších přeletů prostě jich není dost. Tam není moc velká šance, že nějaká ta velká rychle letící částice tu bakterii trefí. Při dlouhé expozici už je to trošku problematičtější. Tam jako taková buňka bude zasažena jednou za 100 000 až milion let, což už je srovnatelné s dobou přeletu od Země k Marsu. A samozřejmě zásah takovéhle částice je pro tu buňku s velkou pravděpodobností fatální. Tyhle částice jsou jako velmi obtížně odstínitelné. A navíc tam je ten efekt, o kterém jsem se zmiňoval na začátku. Když budete mít malou vrstvu stínění, tak ta nabitá částice se srazí s nějakým jádrem atomu v té hornině a vyvolá spršku sekundární radiace. Takže místo velmi rychle letící kulky máte střelu z brokovnice, která sice může být méně energetická, ale pořád stačí k tomu, aby zabila cokoliv, co jí stojí v cestě. Takže je to vlastně mnohem horší, než když čelíte jenom těm samotným částicím. Proto do určité míry, když máte nedostatečnou vrstvu stínění, můžete obdržet mnohem větší dávku záření, paradoxně, než kdybyste neměli stínění vůbec žádné. Takže prostě ty sekundární efekty jsou mnohem horší. Takže abychom měli opravdu ochranu, museli bychom být pod více než 130 cm silnou vrstvou horniny. Tedy jenom v opravdu velkém meteoritu bychom tohle mohli docílit. Takže tady už bychom potřebovali buď, aby ten meteorit měl štěstí v tom, že přeletí mezi planetami poměrně rychle, než se tahle ta radiace stihne projevit, anebo aby byl docela hodně velký. A taky při těch delších dobách přeletu už tam nabývá na významu spontánní radioaktivita. Samozřejmě i v tom meteoritu je prostě uran, thorium, radioaktivní draslík. A tím, že ty bakterie tam budou vyschlé, neaktivní, nebudou schopny té radiaci nějak aktivně čelit. Tady u nás na Zemi prostě Deinokokus žije v chladícím okruhu reaktoru, ale tím, že aktivně metabolizuje, no tak veškeré poškození, které utrpí, je schopen průběžně opravovat. Tady ne. Tady by ty bakterie prostě pasivně byly vystaveny všem těm nepříznivým vlivům a opravit by je mohly až teprve po přistání, kdyby se dostali do vhodných podmínek. Takže to kumulativní poškození i tou přirozenou radioaktivitou by během milionů let bylo nepříjemné. Doufám, že nám neodejde projektor. Co se týče přistání, jak by mohl takový meteorit přistát na planetě? V případě tělesa bez atmosféry, jako je třeba měsíc nebo měsíce Jupiteru, je to absolutně bez šance.
těleso cestuje kosmickou rychlostí, narazí do povrchu, takže tam prostě extrémní podmínky, exploduje extrémní teplota. Takže v podstatě není šance, že by to mikroby přežili. Nezbytná je tedy atmosféra a i tam záleží zase na velikosti. Nějaká úplně mikroskopická zrnka jsou zpomalena natolik jemně, že se v podstatě nezahřejí nebo jenom na nějaké poměrně nízké teploty. Větší zrnka schoří beze zbytku, tam zase bez šance. O něco větší tělíska, řádově metry, jsou ožehnuta jenom na povrchu. A zároveň zabržděna, takže prostě na zemi dopadne kámen, který má tedy ohořelý sterilizovaný povrch, ale vevnitř má víceméně stejnou teplotu, jako měl v meziplanetárním prostředí. To je ten ideální případ. A zase tělesa, která jsou příliš velká, sice v atmosféře ani neschoří a ožehne to jenom nějakou zanedbatelnou vrstvu, ale ona se nestihnou dostatečně zpomalit. Takže je tam stejný výsledek, jako kdyby Země atmosféru vůbec neměla, a to těleso je zničeno při dopadu a zase šance na přežití nějakých mikrobů je tam malá. Tudíž je to takové dost selektivní a zase se to bude odvíjet třeba od hustoty atmosféry, že na Marsu ty podmínky budou v tomhle případě velice odlišné. I tohleto byla dobrá vůle vyzkoušet v reálu. Na těch fotonech, o kterých jsme už mluvili, byly nainstalovány malé destičky, plátky kamenné, pod kterými byly ukryty mikroorganismy. Problém byl v tom, že síla těch plátků byla jenom 2 cm a žádný organismus to nepřežil. Není to důkaz, že tedy panspermie by nemohla probíhat, ale minimálně je to důkaz, že ten meteorit nebo ten organismus musí být někde hlouběji v tom meteoritu. Další, jako, co s panspermí souvisí jenom tak jako ne úplně, je to, že my můžeme podobně doufat, že jako máme marťanské meteority na Zemi, takže na jiných kosmických tělesech budou zase pozemské meteority. Což by nás vlastně hrozně zajímalo, že tady na Zemi máme geologickou činnost, erozi, deskovou tektoniku, která nám neustále ničí horniny. Takže je v podstatě nemožné najít horniny starší než nějaké 3,5, 3,8 miliardy let. Minerály, jednotlivá zrnka se datují až někam ke 4 miliardám, ale nic takového jako třeba na tom Marsu, kde opravdu jsou skály staré 4,5 miliardy let, nebo ty meziplanetární meteority, nic takového tady prostě nemáme. Ten nejstarší záznam o Zemi je kompletně ztracený. Ale pokud třeba meteority ze Země skončily na Měsíci, je ta geologická činnost v dnešní době zanedbatelná a skončila mnohem dřív, jak bychom tam paradoxně mohli najít mnohem starší horniny, než jaké tady máme. Že by to pro nás bylo velmi zajímavé a bylo by to relevantní i třeba ke vzniku života, protože když nevíme, jaké tady byly podmínky, nemáme žádný záznam, jak to tady vypadalo, těžko můžeme říct, jak mohl nebo nemohl vznikat život na Zemi. Takhle bychom měli aspoň nějaké údaje. Když mluvíme o panspermích, co si pod tím máme představit? Logicky, nejvhodnější dobou, kdy k tomu mohlo docházet, bylo období krátce po vzniku naší planetární soustavy. Protože tehdy bylo nejvíce různých impaktorů. Pohybovala se tady spousta asteroidů, spousta komet, takže i toho materiálu, který byl vyvrhován z planet do vesmíru, musela být porovnání se současným stavem neskutečná kvanta. Navíc těch těles, která měla v té době hustou atmosféru a případně i kapalnou vodu na povrchu, bylo pravděpodobně nebo alespoň možná mnohem víc než dneska. Je možné, že tehdy byla jakž takž obyvatelnou planetou i Venuše, i když o tom těžko spekulovat. Samozřejmě byla kapalná voda i na Zemi. A podle všeho i na Marsu byla mnohem hustší atmosféra a voda. Navíc i dnes ledové měsíce Jupiteru a Saturnu, jako je Europa, Ganymed, Titan, měly v té době zřejmě nějaké atmosféry a buď jenom tenké ledové krusty, nebo byly pokryty otevřeným oceánem předtím, než zmrzly. Takže i ony, které dneska pro ty panspermie jsou v podstatě beznadějnými tělesy, mohly být akceptory nějakých těch meteoritů.
Tudíž bylo tady mnohem víc těles a mnohem víc příležitostí k nějakému přenosu. Velmi zajímavé těleso je Saturnův měsíc Enceladus. Je to malý ledový měsíc, který má pod povrchem kapalný oceán, který trhlinami v jeho ledové krustě příští volně do vesmíru. A protože uniková rychlost je tam poměrně zanedbatelná, dostává se do kosmického prostoru a opouští ten měsíc. Ty ledové krystalky jsou mikroskopické, několika mikronové, ale už dost velké na to, aby v nich mohly být zamrzlé bakterie. A je to vlastně takový úplně dosud neuvažovaný druh panspermie. Na jednu stranu nejsou příliš dobře chráněny, i když i ta tenká ledová vrstvička poskytuje aspoň třeba před tím ultrafialovým zářením jakousi takovou ochranu. Ale je to hrozně masový jev, kdyby tam v tom oceáně existoval život, mohl by se dostávat do vesmíru v neskutečných kvantech. A když si představíme tu ranou sluneční soustavu, kde i ta velmi malá tělesa byla vesměs žhavá v důsledku toho silného radioaktivního zahřívání, musel se takovýhle vodní vulkanismus objevovat na celé řadě malých těles, což zase znásobuje množství těch těles, která mohla být v tomhletom ohledu relevantní. Je tedy zajímavá otázka, odkud vlastně ten život ve sluneční soustavě pochází. Ta odpověď, že teda vznikl na Zemi a nikde jinde se nevyskytuje, je vlastně taková nejbanálnější, nejméně zajímavá. Ale klidně by mohlo dojít i k tomu, že vznikl třeba na Marsu, kde byly nepochybně v té době docela dobré podmínky a mohly být třeba i zajímavější v tom, že třeba tam asi existovala vždycky nějaká pevnina, zatímco na rané Zemi možná nebyla. Tak? Je možné, že tam se hrála roli ta menší tělesa, minimálně tu, že se tam syntetizovaly organické látky. A pokud tedy skutečně jednou zjistíme, že život ze Země nepochází, tak bude určitě zajímavé sledovat, na jakém typu těles život vznikal, pokud někdy dostaneme šanci tohleto dešifrovat. Takže tím můžeme docela pěkně vymezit, jaké podmínky život potřebuje ke svému vzniku, což na základě třeba laboratorních experimentů se zatím daří jenom v omezené míře. A když už zabrousím úplně do domény sci-fi, v té době, o které mluvím, někdy první miliardu let po vzniku sluneční soustavy, ještě mohlo být Slunce členem otevřené hvězdokupy. Protože hvězdy se rodí ve skupinách z prachoplynních mračen a ty jejich hvězdokupy po tom, co se zbaví toho prvotního plynu, se jenom pomalu rozptylují, takže nějakou půl miliardu, miliardu let ještě ty hvězdy zůstávají v těsné blízkosti. A v dnešní době je skoro nepředstavitelné, že by nějaký meteorit ze Země nebo z Marsu si to zamířil do mezihvězdného prostoru a tam narazil na nějakou planetu. Ta pravděpodobnost je skutečně tak astronomicky nízká, že se to dá v podstatě vyloučit, k tomu skoro nemohlo dojít. Ale v případě, že ty hvězdy budeme mít takhle skoncentrované v nějakém malém prostoru, v době, kdy u každé z nich probíhá nějaká obdoba velkého bombardování, pak ta pravděpodobnost přenosu nějakého toho meteoritického materiálu tam už nevychází jako nulová. Existují na to i simulace, tudíž by bylo úplně dobře představitelné, pokud ty panspermické mechanismy skutečně fungují, že hvězdy, které jsou stejného původu jako Slunce, budou mít také život příbuzný tomu našemu. Což v dnešní době je samozřejmě čistá sci-fi, ale pokud někdy budeme mít možnost studovat život i u exoplanet, pak bychom možná jako se mohli dobrat nějakých minimálně náznaků, že tomu tak bylo a nebo nebylo. A tím už bych vám poděkoval za pozornost a otevřel diskuzi. Máme půl hodiny na diskuzi, takže prosím, ano. Jestli můžu mít jenom poznámku, já jsem přišel, prosím, nevím, co bylo řečeno. Že to máte čerstvě v hlavě, já jsem si to čítával desítky let dozadu. Svante Arrhenius si myslel, že fotony postrkují a ty řeknu to důležitý. Co si? To nebyly synice, o kterých jim přemýšlíte. To nebyly bakterie. To bylo co si? Když řeknu, že to byla myšlenka života, tak to není idealismus.
To je jenom ta naše nedostatečná představa toho, co se šíří, co je život, v čem je ta podstata, která se šíří. A teď prosím ještě jednu poznámku. Číňani si mysleli, že jsou svět sami jediný a žádný svět není. To je jejich říše. Středověcí scholastici si mysleli, že tady ten svět, tohle a nic jiného. Novodobí se scholastici si mysleli, jako kdyby nebylo nic jiného. Teď pro myslícího člověka je jasné, že život ve vesmíru není výjimka, ale norma. Přirozené je, takže my nemůžeme tady na to používat. A to není výtka, prosím, to si dovolím jako poznámku. To nemůžeme na to používat ty kritéria. Tady z toho, jak byste krásně všechno vysvětlil a poučil nás o tom, kde jsou ty zárobky, jako vedle, z toho my nemůžeme jenom usuzovat. A pořád jsme jako ty žáby těch Nerudových kosmických písní, které se ptají, jestli jsou na měsíci taky žáby. To je prostě úplně jasný všechno. Kdo o tom bude přemýšlet, tak je to jasný. A když už to mi takhle nechali v 50. letech, když jsem padl po astronomických věcech tady v této budově, tak jsem padl náhodou na nějakou inaugurační řeč pana profesora Hoyleho a britského, který šel přednášet do Ameriky. A ten mi jenom tohle to všechno vlastně řekl, protože řekl, my tu jsme obklopeni informacema, zprávama z vesmíru, podle něj to bylo taky samozřejmé. Jenom my jsme zatím tak vyvinutí a schopní, aby jsme dokázali rozšifrovat a vnímat. Konec, děkuji. Prosím, reakci. Děkuji za podnět. Samozřejmě tu možnost, že vesmír je plný života, je zajímavá, ale zatím vlastně nemáme k tomu relevantní informace. Myslím si, že to bude právě to vzrušující na těch budoucích desetiletích nebo staletích, že budeme moci se přesvědčit, jestli tomu tak opravdu je. Další? Ano. Tak za asi 8 milionů let začne slunce pomalu se propadat, že jo, a tak dále. Jak budeme vyvážet, jak se budeme stěhovat? Miliard. Jak se budeme stěhovat? A druhá otázka je, že to třeba možná nemusela být panspermie, ale to, co jsme dokonce i celkem na gymnáziu probírali, že by tady jako postupně se připravovala prapolevka, že jo, a pak čistě, myslím, to je jako fyzikální, že jo, určitý externí jev, který mohl skutečně přijít z jiné planety a tak dále, že jo. No tak ohledně toho stěhování, tak jako tam se můžeme stěhovat i aktivně, ale to bych když tak nechal na nějakou další přednášku. Ale jako je samozřejmě možný, že se na tom budou podílet i ty panspermie. A co se týče? Jo, je to klidně možný. A co se týče toho externího podnětu? Taky se to zkoušelo, je možný, že právě při té prebiotické syntéze i třeba jenom ten dopad jako fyzikální podnět mohl nasyntetizovat ty organické látky, není v podstatě složitý. Ono jako se to dá při elektrickém výboji, dá se to kosmickým záření, dá se to třeba dopadem meteoritu, děje se to v různých vulkanických oblastech. Takže těch způsobů, jakým je připravit, je spousta. Těžko říct, který teda byl ten správný. Takže by to v tom případě spíš teda byl pravajíčko a nikoli spermie. No, dá se to tak říct. Ano? No, je jasný, že na Titanu ty organické sloučení vznikají ve velkým kvantu a přitom je tam ta teplota velice nízká, čili a to ultrafialový záření, jehož vlivem se to má odehrávat, bude zase velmi slabý. Čili tady bylo pro tu syntézu organických látek mnohem příznivější prostředí. Nepochybně jako toho ultrafialového záření tu bylo víc. Otázka je, jak vypadala ta prvotní atmosféra. Jestli prostě tady byl taky metan jako na Titanu, což vlastně v současné době je naprostá spekulace. Je možný, že jako... No, ne tak zcela, protože tady, že tady je otázka teda toho astronomického vývoje planety, kdy v principu dochází k štěpení vody ultrafialovým zářením, vzniku ozonu a úniku molekul vodíků do prostoru meziplanetárního. Čili to nemuselo být zdaleka tak problematické.
Jasně, ale nevíme, jestli ta první atmosféra, jestli opravdu tady byla ta prvotní, obsahující třeba ten vodík, metan a tady ty redukovaný plyny. Je možný, že ta prvotní zemská atmosféra samozřejmě neměla třeba kyslík, ale mohl to být třeba oxid uhličitý, kde jako taky z něj se dají ty organické látky připravit, ale už hůř. To je právě třeba jeden z těch důvodů, proč by se nějaký informace o tom, jak ta raná země vypadala, docela hodily, protože by nám umožnili říct, jestli tady teda ty organické látky mohly touhle cestou pravidelně vznikat, a nebo jestli až tolik ne. Jako ta možnost, že tady bylo to metanem bohatý ovzduší a prebiotická syntéza, ta jako mrtvá není. Ale není ani dokázaná. No možná trošku by je cesta z evoluce biochemických drah, protože zdá se, že de facto nejstarší je glykolýza, čili štěpení cukru. No, i v tomhle tom se názory trochu liší, že jako existují názory, teda, že první organismy se živily fermentativně, existují názory, že první organismy spíš měly nějaký autotrofní metabolismus, že se živily anorganickými látkami, takže to je těžko říct, jako ty názorové školy jsou hodně různý. Nevím, jestli z hlediska biologie je na to jasná odpověď, zatím mi přijde, že jako ty současné názory se hodně kloní třeba k tomu vulkanickému prostředí, že jako tam mohlo docházet k syntéze jednak těch organických látek, jednak i k vývoji těch prvních organismů, ale to může být jenom zase prostě dobová móda, protože v době, kdy ta protobiologie začínala, tak jako se ty názory klonily právě třeba k té atmosféře a k oceánu, jako k té polévce, takže je možný, že zase v budoucnu se přijde s nějakým jiným prostředím. Já myslím, že bude hodně těžký to prostě teoreticky vymezit. Ano. Jestli můžu. Jak se díváte na teorii osedlování vesmíru skrz von Neumannovy stroje? To jsou taky, že von Neumann je počítač, ten někam vyletí, tam se namnoží, zase se rozletí a takhle on spočítal tehdy, že by bylo teoreticky ten vesmír mohl obsadit za nějakou rozumnou dobu, ale ptám se na to spíš to úhlu, že tady jste hodně hovořil o bakteriích, organismech vyšších. Ale takovým von Neumannovým strojem, kterým jsme tady, žijeme v takové polévce, jsou viry, který vlastně je mrtvej, on se nemůže sám replikovat, dokud nemá buňku, ale všechny viry mezi námi kolujou a přenášejí informaci. Takže je to de facto taky něco na pomezí života, co nese informaci a možná, že není možný nutný přenést celý život, ale jenom tu informaci o něm do vhodných podmínek. Problém je, že virus k tomu, aby mohl něco dělat, virus je přesně informace, ale potřebuje něco, co je schopný tu informaci přijmout a zrealizovat. Takže virus vždycky potřebuje nějakého hostitele, který ho nakazí. Což vidím jako problém s virama. Že oni nejsou schopní sami, když přijdou do mrtvého světa, tak nejsou schopní si tam jako vytvořit tu mašinérii, kterou potřebujou. A zase, že by viry jako mohly, prostě potřebovali by tam hostitele, na kterého by byli připraveni, což považuji za asi zásadní problém v tom. Ano. Těší se dneska u vás nějaké jako praotcovské úctě ty neoplatonici a neoaristotelí, Pomponaci, Ficino a Patrici? Přiznám se, že nejsem až tak s těmi filozofia, antickými... Oni, to není antika. Neo, to je doba renesance, to je doba, já nevím, kolem roku 1500 a 1600, kdy psal Filosofia pana Morika a takovýhle. Mrkněte se již takhle, já jsem si myslel, že tam citujete, když tak jako, že to byli vizionáři, nebo... Ne, já vlastně jsem... Na světu jiných, že? Já jsem jako narazil na zmínky o vyložení anticích, pak jako vím, že byli až jako ty renesanční autoři, nevím, že by uvažovali o panspermii, ale je možný, že prostě... Já potom o ideji, že tím hlavním principem je, oni říkají láska, že jo, ale zda ty dostředivý síly by byly případně
pro tu formu života jako naprosto určující a měli, řekněme, v ontologický rozměr. Ale já, když vidím, že teda to neberete jako základ, který byste běžně studovali. No, nejsem s tím obeznámen, nevím. To jsou věci, které běžně figurují na filozofie, se to učí. Čili je to otázka interdisciplinarity, že to běžně nevíte. Bohužel nejsem filozof, takže jo, no, nemůžu se k tomu vyjadřovat. Já jsem se to dozvěděl pravidelnou výukou, jo. Tamhle byla otázka, prosím, vzadu. Tak se já řekl, pokud teda narazíme na něco, co ten pokládat za život někde v naší sluneční soustavě, já si myslím teďka, že v našem úrovni poznání je život teda DNA, ale to je diskutabilní. Dovedeme rozeznat, že je to cizí a že jsme to tam my nezatáhli. No. Ty organismy, které vznikly někde tamhle na měsíci, která... Tohle je hodně ošidná otázka. Domnívám se, že kdyby to byl nezávisle vzniklý život, že bychom měli docela velkou šanci to poznat. Že i kdyby byl na bázi DNA a proteinů, že by prostě obsahoval nějaký znaky, které nejsou pozemskému životu vlastní a že na základě toho by se dalo usoudit na to, že vzniknul nezávisle. Pokud by se tahle ta otázka vyskytla u života, který by měl nějakého společného předka s pozemským, jestli teda je to organismus, který byl na tom Marsu už miliardu let, a nebo jestli se tam svezl s tou sondou, tam už si myslím, že by mohl být docela problém to nějakým způsobem dokázat, protože samozřejmě asi při té detekci života tam nebudou úplně jako ty nejlepší technologie a posoudit to může být problematický i z hlediska toho, že třeba nemáme jako úplnou informaci o všech organismech na Zemi. Takže tam by byl problém, ale myslím si, že nezávisle vzniklý organismus, že by, pokud by měl DNA, tak by bylo snadný ho odhalit a rozpoznat, že jako je cizí. Pokud by šlo o organismus bez DNA, tam už by byla ta detekce problematičtější. Tady byla otázka. Paní se hlásila dřív, tak paní. Odkročila k vodě na Zemi, který teda vlastně ale ten život vzniknul. Kde se vzala voda na Zemi, jaké jsou teorie nebo jenom názory? A někde jsem dokonce četla nebo slyšela, že voda se sem dostala taky vlastně meteoritama, malinkýma, že jo, vlastně při tom obrovském bombardování Lura pak udělalo tady vodu, tak jestli byste k tomu měl něco. Původ vody je trochu kontroverzní otázka. Původně se předpokládalo, že vodu přinesly komety, to se teďka nezdá jako pravděpodobný, protože zastoupení obyčejného vodíku a deutéria je jiný ve vodě na Zemi a v kometách. Ale zřejmě voda vlastně byla obsažena v meteoritech, v asteroidech a vůbec v tom materiálu, ze kterého se Země formovala. Že jako nepřišla od někud ze vzdálených částí sluneční soustavy, ale zřejmě někde jako co je dneska pás asteroidů, že prostě tam jsou třeba zrovna Ceresy, těleso hodně bohatý na vodu, tak asi, i když tam zase nemáme ještě to izotopové složení, ale zřejmě z těch asteroidů, kteří jsou relativně bohatý na vodu, včetně třeba těch uhlíkatých chondritů, tam jako to zastoupení vody, i když třeba to není vysloveně led, může to být jenom minerálně vázaná voda, ale už je tam dost na to, aby když nahromadíme hmotnost Země, aby to mohlo vytvořit oceány. Takže voda je mimozemského původu. No tak ona celá Země je mimozemského původu. Tady vedle hnedka otázka. Já bych se vrátil ještě k těm virům. Jestli teda z hlediska toho přežití by ten virus, protože je malinký, tak by tam byla možná menší pravděpodobnost toho zásahu tím nějakým kosmickým zářením, jestli by ten virus teda v tom kosmickém prostředí dokázal tu mezoplanetární cestu přežít. Protože samozřejmě která nedokáže okolonizovat mrtvou planetu, ale kdyby dopadl na živou planetu, tak by mohl tam obohatit vlastně tu genetickou informaci. Já myslím, že by měl podobnou šanci jako bakterie, takže docela dobrou. Jako asi by to zvládnul. Kdyby nezávisle na nějakých planetách vznikl život, tak by mohl se tak jako vyměňovat si. Pokud by měl kompatibilní nukleovou kyselinu, protože ona jako kde nic není, ani virus nebere, tak jako musí tam být nějaký společný základ. Takže v
principu asi jo, nebo kdyby cestoval třeba jenom úlomek nukleové kyseliny, dalo by se uvažovat o tom, že by se jako mohl uplatnit jako právě ta informace, která podnítí vznik života, i když by to sám o sobě organismus nebyl, ale to jsou v současné době asi fakt spekulace. Tady je otázka. V návaznosti na tuto myšlenku, jaká je dneska definice života? Musí být podložen biologicky? No, definice života obecně přijímaná neexistuje. Existují nějaké pracovní definice různého typu. Nejčastěji se přijímá, že život je teda nějaký systém, který se dokáže replikovat, dokáže uchovávat informaci a dokáže se vyvíjet. Jestli musí být podložen... Znamená, nepotřebuje k tomu biologický základ. Nebo nemusel no, to zase záleží na tom, jak si ho kdo nadefinuje. Ale v principu si myslím, že pokud jako přímo bychom si to do té definice nezavedli jako další podmínku, tak můžeme uvažovat i o umělém životě nebo o nějakém virtuálním životě. Ono jako zase nebude to, nebo jako tvrdý definice vždycky mají nějaký nedostatky. Takže jako ta příroda to nepotřebuje mít nadefinovaný. Takže spíš jde o naší pohodlnost, jestli prostě budeme ochotní přijmout nějaký počítačový program jako formu života, pak není asi důvod jako to z té definice vypouštět. Myslím si, že jako virtuální život v rámci nějaké konkrétní definice může být považován za život. Tady? Já mám jenom takovou drobnost, tam se zmiňoval o tom, že bakterie se mohou orientovat v magnetickém poli Země, tak jsem se chtěl zeptat, jestli je znám mechanismus, pomocí kterého se to děje. Oni vlastně sledují směr siločáry, takže se pohybují po siločáře buď směrem k severnímu nebo k jižnímu pólu a mají, jak vlastně mají ten řetízek těch magnetitových krystalů, tak ten vlastně funguje jako magnetka. Nevím přesně, jak funguje ten detekční mechanismus, jako jak detekují tu orientaci té bakterie, ale typnul bych si, že to bude nějakými proteinovými vlákny exoskeletu napojené na mechanismus toho bakteriálního bičíku, takže ta bakterie, když jakoby vycítí, že je správně orientovaná, tak zapne bičík. A slouží jim to vlastně ne k tomu, že by se jim líbilo na severu, ale oni prostě potřebují plavat rovně a navíc ty siločáry jsou uklonené, takže jim to pomáhá plavat dolů nebo nahoru, podle toho, co zrovna potřebují. Mají kompas, přesně. Další otázky? Ano. Jestli tedy tomu rozumím správně, že vy si děláte tam starost s okemem a s poperem. No. Ale neučíte se tam ty renesanční. Tak vy zřejmě vy jenom probíráte teda to, co se týká jako pozitivní vědy, ale jakým způsobem teda se meteorologicky učíte o hypotézách? O hypotézách? Protože ty hypotézy, ten nápad no. Vůbec něco zkoumat, jo, takže mně to právě přijde zvláštní, protože já jsem si říkal, že i ten okam, i ten popr by se dal, jak i vy říkáte, vyvrátit, ale jako mě to nejenom zaprzdilo, tak... že jako... Nevíte o těch renesančních. Přiznám se, že opravdu nemám filozofický pozadí. Ty, co vám to tam vybírají, jo? Ty, co vám to tam limitujou, co se už učit máte a co už ne. No tak jako... teď nevím, jako jestli no, narážíte na systém výuky. Jak nás napadají hypotézy? No, ty nápady, jako třeba toho, že to jako teda... Jeden, že to měl nechráněný, že jo? A druhý, že to měl v tom Litva. To jsou taky takový jako, nápady. No tak nápady, vždycky to pramení z toho, co v té době je známý prostě, a co je představitelný. Takže já myslím, že tam jako ty hypotézy vznikají například třeba v tom, že v tom 19. století se objevily meteority, jako začala být nějaká jasná představa o sluneční soustavě. Ale Giordano Bruno třeba měl hypotézu o několika sluncích, že jo? A to už není tak blbá představa, on že? On měl hypotézu o nekonečně mnoho slunce. Ne. Machu už za slunce jasná nepopravil. Ale tak oni Bruna nepopravili až tak jako za ty slunce, ale tak, že jako on... Jo.
On toho měl víc. No jo, ale ten hlavní problém s těmi slunci byl ten, že vesmíru nesmí být víc z toho důvodu, že jeden by byl trochu lepší, to by bylo celkem dobrý, ale druhý by byl trochu horší a to se nemůže stát, že by Bůh stvořil něco trochu horšího. No. Takže z toho důvodu to byl jako ten hlavní ale proto oni ho popravili, že on jako napadal tu teologii. No, ale byl to prostě nápad určitý, že by tak sluncí mohlo být víc. Takže já jenom na to upozorňuji, abych se jim tež tak vyřídil, že až vás budu učit meteorologii vědy, že teda ty hypotézy musí vycházet z nějakého našeho nápadu vůbec něco nějak zkoumat, že jo? No, tak... U nás se většina lidí meteorologii vědy vůbec neučí, že jo? No. Žádná filozofie u nás není povinná. Ale to okama teda... No tak vám Okam se v podstatě cituje všude, kde se zmíní panspermie, že jako panspermie nesmysl, protože Okam. Pochybuji, že ten o panspermie někdy v životě vůbec slyšel. No jo, to víš. Nějaký další otázky? Ano. Já bych si jenom zeptal, máme jistotu, že ty meteority jsou z Marsu opravdu? No, v případě toho Marsu je to docela jistý, nebo tak jako nic není absolutně jistý, ale je docela dobrá pravděpodobnost, protože je známo složení atmosféry Marsu a v těch meteoritech, v těch horninách jsou mikroskopické bublinky, kde právě se uchovaly plyny, které chemicky, izotopicky a takhle připomínají velmi silně atmosféru Marsu. Že to musí být z nějaký planety s atmosférou, která má podobné složení, takže jako nejlogičtější volbou je Mars, i když jako stoprocentní důkaz jako těžko si představit. Jsou i meteority, u kterých se předpokládá, nebo jsou meteority, u kterých se ví, že jsou z Měsíce, tam zase máme srovnání s horninama, které přivezli astronauti. Jestli jako taky jsou úvahy, že máme meteority z Měsíců, Marsu, možná z Merkuru, ale tam právě tahle možnost srovnání není, takže to zůstává jako spekulativní. Ano. Musí být ty meteority ze sluneční soustavy naší? No, v principu nemusí, ale je to prostě nejpravděpodobnější vysvětlení, že pocházejí z blízka, než že pocházejí z daleka. Ale kdybychom prostě chtěli spekulovat nějak divoce, tak jako můžeme připustit ledacos, ale samozřejmě ta pravděpodobnost je mnohem menší. Ano. Ale zrovna tak asi nemůžeme vyloučit myšlenku, že v nějaké jiné sluneční soustavě existuje nějaká super inteligentní civilizace, která dokázala si přesunout k nám ten náš život. Jasně, no to je pak... To je pak řízená panspermie, to jako je taky existující hypotéza, i když jako... Tam už jako se ta Okamova břitva uplatňuje docela dost, že jako nahražujeme vznik života tady ještě jako by tím dalším krokem, tou další civilizací, ale to jako znamená, že to není ta nejpravděpodobnější možnost, neznamená, že se to nemohlo stát a pokud samozřejmě tady někdy v minulosti byla nějaká civilizace, která třeba rozesílala mezihvězdní sondy a špatně je sterilizovala nebo dokonce nechávala záměrně roznášet zárodky života, jako představit si to můžeme, ale jako zatím se to nedá. My to děláme. Ono jako... To chce nějakou Merkelovou, která řekne, budeme to prostě vysílat takhle, prostě bez ohledu na peníze. A tak ono to nepotřebuje Merkelovou. Jako... Jo, někoho, kdo vůbec nemá ekonomismus. Vůbec... Pak jsem mluvil o tom syntetickém životě. No. Vzniku, jaký je dneska stav? No tak syntetický život, zase to záleží na definici života. Pokud jako budeme brát, že je to jenom něco, co se replikuje, tak můžeme říct, že prostě počítačové viry jsou vlastně syntetický život, ale to je jako stěno. Oni jsou v smyslu slova viry, oni sami nedělají nic. Přesně, no, takže ono jako i u těch opravdických virů je to tak sporný, jestli je to život, není to život. Ona taky popsaná genetická informace, zapsaná jako kód, není živé. No. Jo, musí k tomu v ten
No jasně, ale jestli prostě ten virus, když už jako se šíří, když zrovna je aktivní, to je sporný, to o tom debatují biologové, ještě k ničemu nedospěli. Tam je otázka taky, nakolik život je chráněný, je zda plný úctě se těší už ta šroubovice, jakmile jednou spojená. No, ale tak jako můj názor je spíš jako ty viry jako živí brát tak jako hodně s rezervou, i ty počítačový. Co se týče syntézy života, jsou experimenty, ale zase, co bereme jako syntézu života? Zatím jako je to u toho, že se nasyntetizuje umělé DNA, což umíme dobře, a strčí se do nějaký už existující buňky. Jako je to syntetický život, není to syntetický život? Jako, to je sporný, prostě vždycky. Zatím pořád ta podstatná část toho hardwareu je jako ta přírodní, co nám jako dopřála evoluce nebo příroda. Takže úplně syntetizovat buňku z atomů, to nejde zatím. Tak nemáme už moc času, takže jestli je nějaká poslední otázka? Není? Poslední možnost. Tak pokud není, tak ještě jednou děkujeme za přednášku.